Helus Group, to je značka, která zastřešuje české firmy Helus, Izos a Ciko. Helus Cihlářský průmysl patří k největším českým výrobcům stavebního systému pro hrubou stavbu. Kromě kvalitních cihel produkuje moderní malty, nosné překlady nebo skládané a panelové stropy a komíny. Společnost Izos je největší nezávislý výrobce izolačního skla v České republice. Kromě izolačního skla vyrábí speciálně opracované a designové sklo. Ciko je synonymum pro kvalitní komínové systémy. Hlavní devizou jsou keramické i nerezové komíny pro rozsáhlou škálu typů spotřebičů, včetně systémových detailů. Vše pro dosažení maximální bezpečnosti a trvanlivosti. Právě teď začíná konference Helus Group od A do Z, která vám přináší užitečné informace pro stavební odborníky z řad projektantů, architektů a stavebních firem. Dobrý den, vítejte. Jsme rádi, že nás sledujete. A co nás dnes čeká? Spousta zajímavých témat a přínosných informací od společností Helus, Izos a Ciko, neboli informace o cihelném systému, izolačních a designových sklech a také kvalitních komínech. Naše konference je rozdělena na dvě části. Přednáškovou část a také praktické workshopy, které proběhnou po vysílání. Ve workshopech naši vybraní specialisté proberou zvolené téma více do hloubky a budou odpovídat přímo na vaše dotazy. Na jednotlivé workshopy najdete odkazy přímo pod tímto videem. Určitě je rozklikněte a registrujte se. Teď už si ale pojďme představit dnešní přednášející. Za Helus budou dnes s námi Pavel Heinrich, produktový manažer z oddělení technického rozvoje, Zuzana Hejlová, autorizovaná inženýrka v oboru statiky a dynamiky staveb a Martin Soufalík, produktový specialista a zkušební technik pro Blower Door Test. Za Izos vystoupí Martin Najman, technický specialista a Andrea Stejskalová, šéf designérka a marketingová manažérka. A za Ciko promluví Miroslav Drobník, technický ředitel společnosti. Máme se tedy na co těšit, tak pojďme na to. Helus Group od A do Z právě začíná. Vítáme mezi námi Pavla Heinricha, který společně se mnou bude provázet touto odbornou konferencí. Pavle, dobrý den. Dobrý den. Máme na programu hodně témat, pojďme tedy začít nejdříve cihelným systémem. Co jste si nachystal tentokrát? Snažil jsem se připravit praktické informace pro navrhování a realizace staveb z našeho systému. V rámci přednášek ukážeme naše podklady pro navrhování. Protože podporujeme střední školství, chtěl bych ukázat, co se nám letos podařilo. Spustili jsme novou službu Helus IFC. S naší statičkou se budeme bavit o navrhování staveb. Podíváme se na požárně bezpečné řešení spáry pod stropem a samozřejmě se budeme věnovat energetice budov, respektive její praktické formě v podobě Blower Door Testu. A na závěr si ukážeme, že díky vhodnému návrhu a ucelenému řešení je stavba z našeho systému jednoduchá. Výborně, máme se tedy na co těšit. Pojďme tedy do toho, začíná část konference věnovaná cihlařině v podání firmy Helus. Pavle, věřím, že někteří naši diváci už vědí o tom, že jste na podzim spustili novou službu Helus IFC. O co konkrétně jde? Jedná se o novou službu, která je založena na základě moderní digitální komunikace ve stavebnictví. Mluví se často o BIMu a právě služba Helus IFC je na těchto základech postavena. Díky našim digitálním podkladům můžeme vytvářet automatizovaně výkaz výměr. Ale pojďme se nejdříve podívat na video. Ano, pojďme na to. Výpočet spotřeby materiálu Helus IFC. Společnost Helus v rámci digitalizace stavebních procesů představuje službu Helus IFC. Pro výpočet jednotlivých prvků stavebního systému Helus na základě výměnného datového formátu IFC. Základní předpoklad pro zajištění správné funkčnosti celého procesu spočívá ve využití oficiálních podkladů Helus pro projekční softwary. Všechny podklady jsou umístěny na stránce pro stavební odborníky,
s elektrokonstrukci.helus.cz v sekci BIM. Při projektování domu je důležité používat podklady Helus, čímž se dosáhne přesného návrhu jednotlivých konstrukcí a zároveň model domu bude obsahovat všechny potřebné grafické i negrafické informace. Žádost o výpočet spotřeby materiálu se provádí jednoduše přes Helus IFC Exporter, který je součástí pluginu Helus. Následně odborný referent ve společnosti Helus stanoví pomocí interního softwaru Cihla 4.0 s vysokým stupněm automatizace potřebné množství jednotlivých prvků systému Helus, takzvaný výkaz výměr. Zpracovaný výkaz výměr je následně odeslán žadateli. Díky digitálním podkladům lze docílit přesného výpočtu množství jednotlivých výrobků ze sortimentu společnosti Helus. Proces je efektivní a přináší urychlení komunikace a snadnější průběh stavby domu. Pro vzájemnou komunikaci nejsou potřeba tištěné dokumenty. Díky digitalizaci tak lze celý stavební proces urychlit, zpřesnit a snížit dopady na životní prostředí. Helus IFC. Využijte výhod digitální komunikace se společností Helus. Co je potřeba, aby služba fungovala přesně tak, jak má? Já bych nejprve začal návštěvou našich webových stránek helus.cz, kde ve službách můžeme ve výpočtu materiálu najít krátký popis k této službě. Jako projektant či architekt bych měl navštívit naše webové stránky pro odborníky selektorkonstrukcí.helus.cz, kde můžete najít všechny podklady, které jsou potřeba. Je to kvůli správnému využití podkladů, protože informace je potřeba správně párovat na sebe. To znamená, když se využijí naše knihovny a naše pluginy, tak potom se nám všechny informace dostanou zpátky k našemu automatizovanému zpracování. A tyhle ty všechny podklady právě jsou k nalezení v BIM podkladech na selektoru konstrukcí. Taková zajímavost je, aby jsme ještě mohli třeba precizovat výpočet spotřeby materiálu takzvaných doplňkových cihel, tak využívat naše pluginy pro automatické generování překladů a doplňkových cihel kolem stavebních otvorů. Tento plugin nabízíme jak pro ArchiCAD, tak Revit a v rámci zděných staveb se jedná o vychytávku, kterou užijete ve své praxi. Mimochodem, na začátku září proběhla soutěž pro projektanty Helus BIMIT. Co vám přinesla? Tak ta soutěž Helus BIMIT byla skutečně zajímavá. My jsme chtěli naučit projektanty a architekty používat právě ty podklady, které jsem zmínil. A z té soutěže jsme nadšení, protože jsme viděli spoustu projektů vymodelovaných správně, tak, že byly plné důležitých informací, které máme v našich podkladech a pokud se budeme bavit třeba o vítězném projektu, tak ten obsahoval úplně všechno tak, jak se má. To znamená všechny negrafické i grafické informace, vygenerované doplňkové cihly a v neposlední řadě i právě správnou modulovou koordinaci. My máme z této akce i reportáž a určitě bude stát za to, když se na to podíváme. Tak pojďme na to. Letošní veletrh For Arch byl pro společnost Helus opět ve znamení setkávání, praktických ukázek a diskuzí laiků i odborníků nad možnostmi cihelného systému Helus. Páteční den byl ale navíc věnován i vyhlášení soutěže Helus BIMIT. Je to soutěž od Helus, který dal prostor samozřejmě talentům, projektantům, který se utkali v jednom klání o to, kdo naprojektuje nejlepší barák. Ta probíhala na začátku září a věnovali jsme jí speciální microsite i online vysílání. Zavádíme novou službu Helus IFC. To je taková služba, díky které dokážeme využít digitální projektovou dokumentaci ke zpracování výkazu výměr. To znamená, že touto soutěží chcete motivovat projektanty, architekty, aby začali digitální komunikaci běžně používat. Přesně, nechceme o té digitální komunikaci jenom mluvit, nevyužívat pouze jednosměrně, ale chceme dát dohromady jak technické podklady, tak obchodní data, aby to skutečně jsme se zase v té digitální komunikaci posunuli dále.
Kromě vlastních pravidel diváci viděli množství návodů a tipů, jak správně projektovat s IFC knihovnami Helus. A to přímo od našich odborníků. Máme to rozdělené jak pro Revit, tak pro Archicad. Do klání o hodnotné ceny se zapojila celá řada účastníků a právě na ForArchu byla odtajněna vítězná pětice projektů. Vyhrál jsem 3D tiskárnu od společnosti Průša, byl jsem na druhém místě a velice mě to těší, protože je to další možnost, jak se vzdělávat a naučit se něco nového. Vyhrála jsem špičkový notebook, z kterého mám obrovskou radost a hned zítra ho začnu používat pro svoji praxi. My jsme měli v prvním ročníku na fakultě stavební povinný předmět BIM, ale určitě si myslím, že v dnešní době je potřeba to samostudium, protože na té vysoké škole se musíme naučit, jak to všechno funguje, jak to navrhovat a občas už moc času není na to, jak to kreslit a jak to projektovat. S digitálními knihovnami Helus už jsem měla zkušenost z předchozího projektování, ale soutěž BIMIT vlastně pro mě byl takový impuls, abych opravdu správně ty knihovny používala, abych věnovala čas tomu, abych to použila tak, jak se má a ne jenom tak, jak jsem to cítila. Soutěž BIMIT nám přinesla kvalitní projekty a také ukázala, že Helus IFC funguje a že má cenu do budoucna i nadále pracovat na vylepšování digitální komunikace, pokračovat v intenzivním vzdělávání projektantů a nastavovat stále vyšší standardy. Mám hroznou radost, že Helus podporuje BIM modelování a že jde touhle cestou a myslím si, že odvedli dobrou práci a pro nás jako projektanty jsou tyto podklady moc cenné a usnadňují a zefektivňují naši každodenní práci. Jak jsme mohli vidět a slyšet od vítězky, tak dobrá práce, Pavle. Díky. A než se posuneme v našem povídání dál, tak musím říci, že o Helus IFC a jak na něj zazní podrobněji na workshopu. Odkaz je přímo pod tímto videem. Pavle, dalším tématem, kterému se budeme věnovat, je vzdělávání. Vy jste zmiňoval, že pro Helus je vzdělávání důležité. Jak tedy podporujete školy? My se primárně zaměřujeme na podporu středních, průmyslových a odborných škol. Uh-huh. Samozřejmě nevynecháváme i vysoké školy, ale právě v rámci středního školství se snažíme intenzivně podporovat školy prostřednictvím vzdělávacího, neziskového a zároveň partnerského projektu stavebnice.online. A tento projekt, než budete pokračovat, něco více o něm, kdyby náhodou někdo nevěděl? Stavebnice je vzdělávací projekt, je to neziskový projekt a najdeme ho na stránkách stavebnice.online. Dneska jsme přešli na responsivní web, protože dříve to byla aplikace, ale protože těch dat už je tolik, tak se pro stahování do mobilu už nehodí. Takže dneska máme nový responsivní web, tak to vypadá, kde najdeme spoustu věcí. Vedle učebnice můžeme najít třeba videa, můžeme najít IFC čtečku, můžeme najít 3D model, podklady ke stažení a podobně. A nedílnou součástí tohoto projektu jsou i partneři, které tady vidíme. Jedná se opravdu o významné firmy v rámci českého stavebnictví, takže bez nich by ta stavebnice nebyla tím, čím je. A pokud se podíváme, jak ta stavebnice vypadá, tak základním kamenem je učebnice, která je rozdělená jak na fyzickou stavbu, tak na digitální stavbu. Protože o digitalizaci stavebnictví se bavíme poměrně často, proto je důležité mít i informace ucelené na jednom místě. V rámci novinek jsme v našem projektu představili angličtinu na stavbě, takže máme tady prvních 5 pilotních kapitol, které se věnují angličtině a prohlubování anglického jazyka. Zároveň jsme přidali a zdokonalili naše 3D interaktivní modely staveb, takže je tady vidět jako celek, ale zároveň i jednotlivé a budou dále přibývat. A co je velká věc, kterou bych rád představil, tak je integrovaná IFC čtečka v rámci projektu stavebnice, takže student, učitel, případně kdokoliv další se může jednoduše zaregistrovat do systému a využívat takové jednoduché prostředí pro sdílení digitálního modelu stavby, včetně přiložených informací a je to takový BIM v praxi pro školy, takže skutečně se snažíme nabídnout řešení, které ocení školy a bude sloužit právě pro podporu digitální komunikace.
Jak podporujete učiliště? Ty se samozřejmě snažíme podporovat materiálově, snažíme se dělat přednáškovou činnost a snažíme se i motivovat jak učitele, tak samozřejmě studenty, aby se co nejvíce zapojovali do řemesla, protože bez nich to skutečně nepůjde. Proto jsme v letošním roce připravili 4 oblastní soutěže, takže se nám sjelo opravdu velké množství týmů a opravdu ta úroveň, kterou jsme zažili letos, tak byla velmi dobrá, protože díky dlouhodobé spolupráci, tak i ty mladí kluci a mistři už vědí, jak správně vyrovnat maltu pod první řadou zdiva, dokážou si poradit s doplňkovými cihlami, správně osadit překlady a opravdu už mezi sebou soutěží velmi vyrovnané týmy, což je dobře. A pokud jsme viděli finále na soutěži Řemeslo Skill ve Vysoké Mýtě, tak se jednalo opravdu o špičkově provedenou práci a velice rádi tuto práci oceníme. Tolik tedy učiliště, co děláte pro stavební průmyslové školy? Letos jsme připravili další ročník soutěže Helus Level Up, který je o návrhu rodinného domu. Zároveň se soustředíme na to, aby studenti odevzdali digitální model stavby a v letošním ročníku jsme přidali hodnocení k energetické náročnosti budovy. A i z této soutěže máme reportáž, pojďme se na ní podívat. Mělo povinností je představit kolegy Kristýnku Richtrovou, která je mentorka celého projektu Stavebnice a zároveň Pavla Heinricha, která dá si dovolit říct tvář společnosti Helus. Práce, takže tady vyhráváte slíbenou odměnu 10 000 korun a pro paní inženýrku Hamerskou taky díky za skvělé vedení práce. Já moc gratuluju. Taky moc gratuluju, hezká práce. 10 000 korun a pro pana inženýra taky odměna za velmi dobré vedení práce, takže 100 000 korun. Amálie Sejterová z Brna. Pod vedením pana inženýra Ondřeje Ličky. Opravdu velice gratulujeme. Já moc gratuluju, opravdu krásná práce. Jde vidět, že tam bylo hodně úsilí při tvářě. A gratuluju, moc dobré vedení práce. Tak, moc gratuluju, skvělá práce. Takže vaše odměna za první místo, 25 000 korun, vidička. Tak a pro pana inženýra taky odměna za skvělé vedení práce, díky, že jste mě moc, takže tady taky odměna. Takže tímto doufáme, že si jak finanční, tak věcné ceny užijete a že se dalších ročníků soutěže Helus Level Up všichni zúčastníte. Motem té soutěže je Level Up, nebo posouvat se o úroveň dál. Tím, že se přihlásíte jako studenti, tím, že jako pedagogové podporujete studenty, v tomto smyslu tak děláte velký kus práce, který si zaslouží samozřejmě ocení. Takže všichni, co jste tady, tak si to uznání zasloužíte. Jaké jsou vaše první dojmy? Jsem překvapená, ale mám radost. Tak, na jakém místě jste umístila a co jste vyhrála? A co budete když tak s cenou udělat, jestli už máte rozmyšleno? Umístila jsem se na prvním místě, vyhrála jsem 25 000 a asi si to budu šetřit. Výborně. A co vám soutěž dala do praxe, například nad rámec školy, nebo co vás třeba obohatila?
určitě o zkušenosti s modelováním. To si myslím, že jsem se posunula úplně nejvíc a jsem za to ráda. Bezva. Jaké jsou vaše první dojmy z vyhlášení výsledků? Tak já jsem nadšený. Jako úplně. Na jakém místě jste se umístili ve vašem týmu a co jste vyhráli pro školu? Tak my jsme letos teda vyhrali první cenu, což se zopakuju, že jsme nadšení. A vyhrali jsme data projektor, který použijeme zrovna ve třídě, kde výherkyně vlastně studuje. Pro třídu. Budete studenty nabádat do přihlášení do dalšího ročníku soutěže Helus Level Up? No tak to je naprosto bez debat, určitě ano. A jak se vám líbí projekt stavebnice a jaký má pro vás přínos do výuky? Já si myslím, že stavebnice je výborný projekt a je to velice přehledně vlastně ta stavařina, která tam je, pěkně uspořádaná a naprosto přehledná. Myslím si, že pro studenty jim to dá hodně. Možná skoro člověk by se tím, jak se to zlepšuje, skoro bál o roli učitele. Je vidět, že společnost Helus skutečně podporuje české školství. A já opět ještě doplním, že pro více informací, jak využívat projekt Stavebnice, se můžete zúčastnit workshopu. Odkaz najdete také přímo pod tímto videem. My se posouváme k dalšímu tématu a tím je statika v souvislostech. Proto vítám ve studiu paní inženýrku Zuzanu Hejlovou, firemní statičku Helus, která přijala Pavlovo pozvání k rozhovoru. Paní inženýrko, dobrý den. Dobrý den. Pavle? Děkuji. Zuzko, my jsme nedávno ve stavařině přišli s maltou Helus Sidy, neboli silikátově disperzní maltou. Jak se ti počase tato malta líbí a jaký s ní máš zkušenosti? Abych pravdu řekla, Pavle, tak malta Helusidy se mně moc líbí. Doopravdy moc. A to hlavně s ohledem na to, že se dá na cihly nanášet multiprénovým válečkem, tudíž naneseš krásnou žádná celá 5 mm tlustou maltu, což zároveň umožní jemnou korekci po uložení cihly. A to všechno s tím, že potom dosahujeme velice dobrých pevností zdiva tlaku. Já bych tě doplnil, no zároveň i ta malta Helusidy se dá používat pouze s našimi cihlami, neboť my ty cihly vyrábíme ve výškové toleranci plus minus 4 desetiny milimetru, jedná se o broušené cihly, a na to celá malta je vymyšlená. Pojďme se ale podívat dál. Jedná se o moderní maltu, je to bezcementová malta, jak se na ní vůbec dívá Eurocode 6? Zajímavý je, že pro navrhování zděných konstrukcí, jak už si Pavle řekl, platí Eurocode 6. V současné době teda platí vydání z listopadu 2013, ale první uvedení Eurocodu bylo v roce 2006. A přesně v roce 2006 se v Rakousku začalo poprvé vlastně jakoby zkoušet zdění na tehdy polyuretanovou pěnu. A dá se říct, že i Eurocode na tohle reaguje. A to ve svém samém úvodu, jak se můžeme podívat na následující snímek, on umožňuje konstrukce i inovačního charakteru. A ve svém úvodu přímo jako píše, že při novém konstrukčním využití běžných materiálů, při užití nových materiálů, lze používat stejné zásady a aplikační pravidla jako v této normě. To znamená, že Eurocode vlastně s maltou, ať už je to malta Helusidy nebo zdění na polyuretanovou pěnu, nemá, já bych řekla, žádný problém z hlediska navrhování, můžeme používat ta samá pravidla. S tím, že samozřejmě je tam určité omezení, a to hlavně to, že co se týká vlastně jakoby zkoušek a deklarovaných charakteristik, které máme. Ano. To znamená, že nemůžeme používat vlastně vzorce, které jsou tam uvedené pro výpočet pevnosti v tlaku, nemůžeme používat tabulky, ale všechno musíme odvodit ze zkoušek. Ty zkoušky mají vlastně jakoby svoje vlastní normy, jak víš, kde je definovaný, jak ten vzorek musí vypadat, jakým způsobem se to zdivo má chovat, jakým způsobem se má porušit. A tohle všechno vlastně nám potom umožní doopravdy prohlásit, že zdivo, i když je vyzděný na maltu Sidy, tak se chová řádně a tak, jak Eurocode očekává. To můžu potvrdit, u těch zkoušek jsem byl a opravdu jsme jich provedli celou řadu. Takže takhle se na ní dívá Eurocode 6, je něco z pohledu ještě Eurocode, co je důležité?
Já si myslím, že ne, protože výstupem těchto zkoušek jsou potom různý vlastně jakoby certifikáty, stavebně technické osvědčení a to nám umožňuje právě deklarovat všechny ty charakteristiky tak, jak potřebujeme. Možná bych se zmínila ještě o jedné věci a to je, že součástí návrhu nebo posouzení zděných konstrukcí je i posouzení, jak se konstrukce chová za požáru. To znamená ne za běžných teplot. A opět je to tak, že my nemůžeme deklarovat ty hodnoty z normy 1996/1-2. A tady bych ti spíš předala slovo, Pavle, jakým způsobem tedy můžeme tyto hodnoty deklarovat. To je samozřejmě taky zajímavý proces, u něhož jsi taky od začátku. Pochopitelně, jak jsi zmínila, dělá se řada zkoušek. V podstatě my můžeme rozdělit navrhování z pohledu typu cihel a typu malty na dvě věci. U těch standardních cihel a obyčejné malty, respektive malty cementové, řekněme, a to obyčejné nebo tenkovrstvé, tak můžeme používat vlastně tabulkové hodnoty z normy ČSNEN 1996/1-2. Mm-hmm. Ale pokud máme zdivo vyzděné na moderní malty, ať je to polyuretanová pěna nebo právě malta Helusidy, ještě v kombinaci například s plněnými cihlami polystyrénem Helus Family 2 v jednom, tak musíme provést nejdříve zkoušky a na základě ještě odborného hodnocení teprve můžeme posoudit, jaká je požární odolnost diva. Protože v rámci české legislativy, respektive českých norem, se jedná o kodex norem ČSN 73 a pro nás je to 73.08.10, kde se určuje takzvaný druh konstrukční části, to znamená, že zase jak je zvykem u zděných konstrukcí se musí jednat o DP1, to znamená konstrukce, které nepřispívají k rozvoji požáru. Tak se, tímto se vyznačují právě cihelné konstrukce. No a aby jsme toto mohli prokázat, tak jsme provedli u malty Helusidy opravdu rozsáhlou sérii zkoušek, a to jak pro nosné stěny, stepelně izolačního zdiva, které je určeno pro nosné vnitřní konstrukce, tak i zdiva, které je určeno pro nenosné konstrukce, tady pro příčky, a to dokonce pro cihly tloušky 8 cm, takže máme popsanou celou škálu našich výrobků, to znamená od osmiček až po 50, když to řeknu v tomto smyslu. A kromě toho, že jsme zkoušeli stěny, zkoušeli jsme i pilíře a zároveň se poslední novinkou je to, že jsme taky zkoušeli velkorozměrovou zkoušku, to znamená stěnu nenosnou, která má výšku 5 metrů a ty výsledky dopadly dobře, dopadly na 120 minut, takže to je fajn, z cihel tloušky 25 cm. A zároveň, protože ta zkouška dopadla dobře, ta stěna se chovala normálně, tak ty výsledky je možno přebrat až pro stěnu vysokou 6 metrů. Takže kdybychom chtěli dělat nějaké vyzdívky a navrhovat je právě na účinky požáru, tak můžeme i s maltou Helusidy. Tato problematika je poměrně složitá. Dávali jsme ji dohromady s kolegy z Pavusu, kteří nakonec jakožto akreditovaná laboratoř vydali takzvané požární klasifikační osvědčení a všechny tyto osvědčení jsou shrnuty na našem selektoru konstrukcí, kde můžete najít pod dokumentací právě v požárně klasifikačních osvědčení. Takže můžete si zde najít, jak se chová malta Helusidy, samozřejmě polyuretanová pěna, cihly plněné polystyrénem. Ale pojďme dál. Pojďme se vrátit k velmi oblíbenému tématu soklu. Zuzko, co bys tady ráda vyzdvihla nebo podotkla? Máš pravdu, Pavle, musím přiznat, že nejvíc dotazů, který je, tak je na sokl. A není divu, protože je to detail, který se musí vyřešit snad u každé stavby. Sokl je důležitý proto, že nám vlastně jakoby zabraňuje tomu, aby se v patě stěny tvořila vlhkost, která by následně mohla vzlínat a tím nám poškozovala fasádu. Zároveň se sokl někdy může obkládat, aby chránil i fasádu před odstřikující vodou a podobně. Jakým způsobem sokl řešit záleží na spoustě a spoustě věcí od estetických záležitostí přes konstrukčních. Velice důležité, od čeho se musíme odpíchnout v okamžiku, kdy chceme řešit detail soklu, tak je vlastně jakoby výšková úroveň mezi upraveným terénem a podlahou. Pokud je ten rozdíl relativně velký, potom můžeme udělat sokl, až na sokl se uloží hydroizolace, jako to máme teď, a můžeme vyzdít dál. Dost velice šikovné řešení podle mě je, když ten sokl se vytvoří vlastně ze štípaných, zalejvaných tvárnic, kde už můžeme mít vlastně jakoby pohledovou finální plochu,
v barvě kamene. V tom soklu zároveň, když tam máme dvě řady těch zalévacích tvárnic, tak tu druhou řadu si uděláme o něco nižší, aby se tam dala uložit betonová podkladní deska. Uložíme tu hydroizolaci a krásně můžeme zdít, to znamená ze statického hlediska tenhle detail naprosto čistý, svislá síla nám působí v patě stěny. Pokud je ten rozdíl mezi upraveným terénem a podlahou o něco nižší, potom se dostáváme vlastně k tomu, že musíme řešit vlastně hydroizolaci pod úrovní soklu, neboli tady máme ten sokl právě proto, aby se nám povedlo napojit vodorovnou izolaci na tu svislou. Ano. K tomuhle je velice výhodné vlastně, že v sortimentu firmy Helus my máme cihly 38, 40, 50, to znamená tady, když uděláme podle mě ideální sokl, ideální odskočení v šířce 6 cm, tak tam dostaneme jak ten odkapový nos v omítce, tak hezky napojíme na sebe ty hydroizolace, tak můžeme i ten detail zateplit. To znamená i z hlediska statického je ten detail dobře řešitelný. Tady vidíme, jakým způsobem to potom vypadá třeba v praxi. Ano, je to tak. Z pohledu teplně technického, když se věnuju víc v této oblasti, tak samozřejmě ten sokl je v pořádku, ale není to nějak jako zvlášť lepší řešení než to předešlé, ale pochopitelně tedy řešíme primárně ohled na výšku upraveného terénu a výšku podlahy. Ale zároveň někdy se řeší i větší tlouška zateplení právě v soklu. Jak je to v tomhletom případě? My máme vypozorováno z praxe, že i založení, dejme tomu 50 na 38, je poměrně bezpečné řešení. Obvykle se říká, že by sokl měl být do jedné šestiny předsazení horní cihly. Ale, a to zhruba vychází na těch 6 cm, o kterých jsme předtím mluvili. To ale neznamená, že sokl nemůže být větší. Ano, to nám nikdo nezakazuje. Ale osobně si myslím, že těch 12 cm zase s ohledem na náš sortiment je rozumná vzdálenost. Tam vlastně dochází k tomu, když se podíváme na ten detail, že nejvíce namáhaná není ta cihla, která je vlastně jakoby dole. To znamená ta uší. Tam není řešení, že dáš pevnější cihlu. Protože nejvíce namáhaná je ta cihla vlastně první širší. A to z toho důvodu, že ta je nahoře namáhaná na celou svou šířku a dole jenom na část. A vlastně to vykonzolování, v tomhle případě těch 12 cm, nám musí přenést nějaké, můžeme to nazvat svikomé napětí v té cihle. A to je něco, co se matematicky dá strašně těžce odhadnout. My umíme namodelovat, že tím, že máme větší odsazení, máme větší excentricitu, to umíme zohlednit, ale vlastně nejde namodelovat právě vnitřní namáhání v té cihle. A čím větší je to vykonzolování, tak tím větší je tam to namáhání. To znamená, můžeme říct, že pro cihlu Helles Family 50, uložení na soku 38, v případě rodinných domů jedno a dvou podlažní je bezpečné řešení. To je hezké za mě. Je to fajn, že pro tyto menší stavby vlastně funguje i takto velké vyložení cihel. Pojďme se ale podívat do oblasti větší výstavby, například bytových domů. Jak to funguje vlastně tady, nebo co bys za sebe doporučila? Zase to tady musíme rozdělit na dvě části. Co se týká bytových domů, tak zvláště pokud jsou více podlažní, pak tam máme velké namáhání. A tam už je vlastně jakoby výhodnější mít vrstvenou konstrukci, to znamená obvodovou stěnu s dodatečným zateplením. A potom se ten sokl vlastně ve zdi vůbec neřeší, ale řeší se to právě v tom dodatečném zateplení. To je detail, který máme tady. Dá se říct, všechny detaily, které jsme si tady ukazovali, tak jsou z našeho selektoru konstrukcí. A je to pomoc pro projektanty, aby věděli, jakým způsobem, aby se inspirovali, jakým způsobem ten detail mají řešit. Není to tak, že to vezmou a vědějí, že teda jako třicítka vyhoví. Vždycky se to musí samozřejmě spočítat na to konkrétní zatížení, který tam je. A přesně tak i u těch bytových domů se může stát, pokud je nemáme moc podlažní, to znamená, dejme tomu dvou, tří podlažní bytový domy můžeme mít, tak i tam můžeme řešit jednovrstvé zdivo, a potom řešíme i to předsazení, i ten sokl. Ale tady bych zase doporučovala jen těch 6 cm.
to je těch 6 cm je vlastně to, co jsme si říkali o tom předsazení jedné šestiny šířky cihly, takže to je relativně bezpečné. Ale tady máme zrovna jednu takovou ukázku. Ono i u těch bytových domů dost často dochází k tomu, že tam máme třeba příčný podélný stěnový systém. To znamená, na tu obvodovou stěnu nám potom nejde tak velké zatížení, takže si to můžeme dovolit. Zároveň bych tady ještě upozornila na jednu věc, a to, že detail soklu se nám vlastně jakoby opakuje i v úrovni stropu, nebo u atiky, nebo u překladů. Pokud by někoho zajímalo sokl, tak měl si Pavle zrovna nedávno moc hezký webinář na toto téma. Takže kdo by se chtěl dozvědět víc, tak buď může s námi ještě na workshop, kde budeme také mluvit o soklu, anebo si potom pustit tvůj webinář. Zuzko, děkuji za reklamu na webinář, ale vedle soklu je velmi oblíbeným tématem záměny materiálu, záměny stavebního systému na různých stavbách, ať to jsou malé stavby, velké stavby. Jak se na tuto problematiku díváš z pohledu právě statiky? Máš pravdu, že k záměnám materiálu dochází a upřímně řečeno, ani se tomu nedivím. Podíváme-li se na vývoj cen stavebního materiálu, tak vidíme, že za poslední 2 roky šly ty ceny hodně nahoru. Zároveň jdou nahoru úrokové sazby. Takže není divu, že jakoby stavebník v průběhu procesu, v průběhu už i výstavby přemýšlí, kde by mohl jakým způsobem ušetřit. Na trhu je velká konkurence, takže on si může vybírat. Ale je chyba, pokud tuto záměnu nekonzultuje právě s projektantem. A to z toho důvodu, že to není zas tak jednoduchý. Pokud bychom měli třeba, a teď to přeženu, Pavle, jo? Pokud bychom měli třeba projekt dřevostavby a chtěli jsme ji překlopit do cihly, nebo naopak, tak je každému jasný, že to prostě není možný udělat, že je zapotřebí zpracovat nový projekt. Ale v okamžiku, kdy se vlastně jakoby mění jenom nějaká část, dejme tomu, že někdo má zdivo se zateplením a chtěl by jednovrství zdivo, nebo zase naopak, tak mnohdy k té konzultaci s projektantem nedochází a pak se zbytečně na stavbě vlastně jakoby můžou vznikat nějaké chyby a nedorozumění. To znamená, i v tomhle případě je zapotřebí vlastně konzultovat s projektantem tu záměnu a dořešit všechny navazující detaily. Ať už je to prostě stěna v patě, ať už je to napojení stropu, zakončení stěn a takhle. Dalo by se říct, že relativně nejjednodušší je samozřejmě záměna, pokud to mám v jednovrstvém zdivu, tak vyměnit jenom cihlu za cihlu. Ale i tady bych doporučovala skutečně zase konzultaci s projektantem, protože není cihla jako cihla. Nemůžu zaměnit P15 za P15. Svou roli tam vlastně hraje i malta, která tam je, to znamená vlastně jakoby charakteristiky celého zdiva. A to je nejen ze stránky statický, ale i akustický, i z hlediska tepelné techniky a tak dál. Prostě všechno souvisí se vším a vždycky je lepší věnovat čas nějaké přípravě, než potom prostě hledat chyby na stavbě a říkat, ty za to můžeš, tohle mě nenapadlo. A pokud tady ukážu na fotografiích pěkný příklad výstavby menšího bytového domu, kde vnitřní stěny byly navrženy z CL Helus AKU 30MK, které mají laboratorní neprůzvučnost 56 decibelů a obvodové stěny byly navrženy z broušených cihel, takže to je právě ten problém, do kterého se někdy můžeme dostat, tak je potřeba podotknout i správné provádění. Tady vidíme toho zdiva, které je zděno na obyčejnou maltu, tak je potřeba dodržovat správnou tloušku malty v ložných spárách, protože to je důležité jak z pohledu statického, tak i z pohledu akustického. No a dalším tématem, které se v těchto stěnách řeší, tak jsou i elektroinstalace. Opět z pohledu statiky bys mi určitě řekla, že je taky potřeba myslet na omezení vodorovných drážek i svislých drážek. Někdy to může být limitující. A z pohledu se akustického se diskutuje, jestli ty elektroinstalace je možné používat nebo ne. Samozřejmě v našich podkladech jsme pořád konzervativní, takže říkáme ano, radši to prokonzultujte a ty elektroinstalace omezujte. Na druhou stranu ta realita na stavbách je taková, že elektřinu potřebujeme po domě rozvést a samozřejmě se to týká i mezibytových stěn, tam, kde je kladen větší důraz na zvukovou izolaci. Takže tady vidíme, jak taková stěna může vypadat, pohled z jedné i ze druhé strany.
A ve výsledku, když se na tyto, na tuto stavbu podíváme, jak dopadlo měření, tak vlevo vidíme graf, kde sloupec úplně vlevo charakterizuje laboratorní hodnotu a právě ten sloupec vpravo ukazuje stěnu, ve které bylo nejvíce elektroinstalací, jak bylo vidět na obrázku, a dopadla téměř stejně jako ta laboratorní. Takže ten dům, pokud je rozumných dispozic, vyřeší se i v správné napojení jednotlivých konstrukcí, to znamená, že ty vnitřní mezibytové stěny vytáhneme až do vnější holíce obvodového zdiva například, máme pevné stropy, všechno řádně uděláno, tak si můžeme dovolit navrhnout takovéto stěny a ten systém funguje tak, jak má. To je za mě takový lehký příspěvek k akustice, ale protože ty jsi tady dneska hlavní postavou, co se týče statiky, pojďme se vrátit k rodinným domům. Velice oblíbené jsou nadále bungalovy. Ano. Přesně tak. Co bys chtěla podotknout k ním, protože se jedná o zdánlivě jednoduché stavby, ale určitě i z pohledu statiky mají také nějaké zákoutí, které je potřeba vyřešit. Jako všechno, Pavle. Ale ano, bungalovy mohou být jednoduché konstrukce. Pokud budeme mít bungalov, může být i členitějšího tvaru a budeme mít jeho zastropení tuhou stropní konstrukcí, jako třeba máme na tomhle obrázku, tak je to skutečně jednoduchá konstrukce a z hlediska statického takřka bezproblémová, protože malé svislé zatížení, ale přitom dobře přitížené zdivo ze zhora, protože zdivu svědčí, když je přitížený ze zhora. Jinak je tomu v případě, pokud máme vlastně třeba vazníkovou střešní soustavu, podhled jenom sádrokartonový, to znamená tady vlastně stužení v úrovni stropní konstrukce už není zase tak velký, je podajný. Zase vždycky záleží na tom, jakým způsobem se to na té stavbě provede, jakým způsobem se to navrhne. Ale můžeme zjednodušeně říct, že pokud budeme mít bungalov obdélníkového tvaru, tloušťka obvodových stěn bude, dejme tomu, 380 mm a vejš. A budeme mít zároveň dílku té stěny okolo 25 násobku tloušťky stěny. Takže i takováhle stavba je bezpečná a nejsou tam žádné statické záludnosti, pokud bys neměl nějaké subtilní mezi sloupky nebo něco takového. Jiná situace by byla v okamžiku, kdy budeme mít vazníkovou střechu, která tím pádem nebude tuhá ve své rovině a budeme mít složitější půdorys, třeba tvaru T nebo tvaru L a budeme mít minimum vnitřních stužujících stěn a budeme zužovat vlastně obvodový plášť. To znamená, budeme mít stěnu 30 cm, 25 cm. Tady už bych nešla do 25 násobku délky jakoby té jedné stěny bez stužení, to znamená od nosné stěny k nosné stěně, rozumím. Ale snížila bych to na nějaký 20 násobek. A pokud budeme u toho 20 násobku, tak i tak si myslím, že takováhle konstrukce bude odolná vůči svislému i vodorovnému zatížení. Pokud přesáhneme tyhle ty rozměry, tak tam je třeba si dát potom pozor právě na tuhost, jakým způsobem zajistit tu tuhost nějakým jiným způsobem, nebo jestli třeba nějakou příčku nezaměnit za nosnou stěnu a takhle. Rozumím. Zuzko, bungalovy, zdánlivě jednoduché stavby, s pár ale, je něco, co by si chtěla ještě říci? Třeba projektantům sdělit jako nějaký nešvar? Tak kdybych si měla vybrat jednu jedinou věc, tak bych chtěla požádat, aby vždycky v půdorysech byla legenda materiálu. A v té legendě materiálu byla napsaná charakteristika celého toho zdiva. To znamená z hlediska statického, ano. Nejde jenom o to, že mám, dejme tomu, obvodovou stěnu z cihel Helus Family 44. Ale že ji mám z cihel Helus Family 44 vyzděných na... Protože jak vidíme tady v té tabulce, tak podle malci, podle toho, na co to vyzdíš, tak vidí, že máme skoro až dvojnásobné ty únosnosti. A to je přesně to, o čem jsme mluvili. Pokud v legendě materiálu nebudeš mít uvedeno, že ten projektant počítal s maltou, dejme tomu, sidy, a na stavbě to vyzdí na pěnu, tak už tam máme nějaký pokles, dejme tomu o 25% v tomhle případě. V případě ale, že třeba projektant uvažoval s tenkovrstvou celoplošnou maltou, pak jsme na polovičních hodnotách. A to znamená, že každý ten průřez má vlastně jakoby dvakrát tak vyšší využití průřez.
Proto, jak říkám, prosím, dělejte v legendě materiálu cihlu i maltu. Já bych tě doplnil, Zuzko, i proto projektantům nabízíme na našem selektoru konstrukcí právě vlastnosti zdiva, nejenom vlastnosti cihel, aby si i projektanti uvědomili a zároveň mohli správně navrhovat konstrukci jako celek, ne jako jednu cihlu. To je skutečně důležité a pochopitelně v našich BIM podkladech, v našich knihovnách už uvádíme vlastnosti celého zdiva, takže už není problém vygenerovat legendu s vlastnostmi zdiva, ne jednotlivých materiálů. Takže to určitě děláme, ale samozřejmě ten, kdo používá běžný CAD ve 2Dčku, tak je potřeba napsat celou legendu správně, třeba ji skopírovat právě z toho selektoru konstrukcí helus.cz. To byly nešvary. Ale další velké téma, které se na nás řítí, nebo možná už přiřítilo do určité míry, tak je druhá generace Eurokódu 6. Zuzko, ty už jsi se seznámila minimálně částečně s touto novou normou. Můžeš o ní krátce pohovořit, to, co nás čeká, případně jaké nás čekají změny v navrhování zděných konstrukcí z našeho systému? Máš velice dobré informace, Pavle, protože v současné době probíhá vlastně jakoby druhá generace Eurokódu a budou se upravovat všechny Eurokódy. A tentokrát vlastně navrhování zděných konstrukcí je nejdál. My už máme vlastně jakoby všechny státy už se sešly, dohodly se, připomínky jsou vypořádané, které byly z jednotlivých států. A v dubnu 2022 už vlastně jakoby vyšla norma jenom v anglické verzi a je možné podle ní navrhovat. To znamená, v tuto chvíli jakoby běží souběh dvou norem. Jaký jsou tam změny? Myslím si, že je velice dobře, že vlastně jakoby dochází k téhle druhé generaci, protože ty eurokódy nám tady fungovaly nějakých 17 let. A za těch 17 let, konkrétně teda zděný konstrukce 17 let, tak se vlastně jakoby zjistilo, co v té normě chybí, co je zapotřebí ošetřit, co se osvědčilo, co se neosvědčilo. To znamená, filozofie navrhování zůstává úplně stejná. Kdo sleduje naše webináře nebo používá naše pomůcky, tak ví, jak vlastně apelujeme v rámci jednovrstvího zdiva na to, že je zapotřebí odečítat tloušťku tepelné izolace v okamžiku, kdy počítáme návrhovou únosnost zdiva. V místě stropů třeba. Třeba v místě stropu. Tam je to, ku podivu, to někdy rozhoduje víc než ten cokl. Jo. Právě s ohledem na to, že tam máme velký ty tloušťky tepelné izolace. A to je právě jedna z těch věcí, na které Eurokód teď bude reagovat. Takže to jsem velice ráda, že se tam objevuje. Další taková neznámá věc byla vlastně, jakoby, jak se zachovat k těm detailům, kdy máme na vnější straně věncovku. Protože to ve starém Eurokódu o tom nebyla ani zmínka. V novém Eurokódu o tom zmínka je, ale bohužel není tam skoro nic konkrétního, ale uvidíme, vyjdou ještě nějaký komentáře k té normě, takže uvidíme, jak se tohle to vyvine. Je to prostě i teď. Je to svým způsobem vývoj a uvidíme, jak bude vypadat vlastně jakoby národní příloha k Eurokódu, kde si můžeme definovat nějaké doplňující informace. Takovou zajímavou věc bych ještě jakoby řekla. Co se týká úhlu roznášení, tak i tady jsme řešili, jestli musí být promaltované spáry, nemusí být promaltované spáry. Víš... Já myslím, že v tom my máme jasno. Jak to vypadá. Ale skutečně i tímhle s tím se normotvůrci zabývali. Přišli vlastně jakoby s logickou věcí, kterou když se nad tím zamyslíš, tak je fakt logická vlastně. A můžeš se divit, jak to, že nás to nenapadlo dřív. Protože jsme něco převzali prostě trošku slepé a věřili jsme normě, že jo? Přesně tak. To je právě jakoby úhel roznášení, kdy vidíme, že 60 stupňů zůstává tam, kde máme zdivo s vyplněnými styčními spárami a u zdiva s nevyplněnými styčními spárami, tak to vlastně záleží na přesahu. A protože mi je definovaný minimální přesah cihel jako v násobku žádná celá 4 výšky cihly, tak i ten úhel roznášení se nám o něco zvětšuje. Tady to vychází na nějakých 68 stupňů, což bude mít praktický dopad, dejme tomu, na navrhování překladů. Jo, že budeme muset používat vlastně jakoby vyšší, strmější ten úhel nad tím. Ale není to nic zásadního. Dobře. Já bych asi za mě doporučil, že je potřeba sledovat i stránky agentury ČAS, kde jsou normy vyvěšeny, protože tady dochází k souběhu působnosti
první, druhé generace eurokódů. Zuzko, za nás, jak se právě ta druhá generace propíše do navrhování z našeho řídícího systému? Já osobně se velice těším na to, až vyjde vlastně Eurocode 1996-3, což jsou zjednodušující metody. A jsem velice zvědavá, jakým způsobem tam to bude řešeno. Bohužel tuto normu ještě nemáme k dispozici ani v té anglické verzi. Ale v každém případě my tohle všechno sledujeme. A věci, na které přijdeme, tak vlastně jakoby promítáme do těch našich pomůcek, co jsou pro navrhování projektantů. To znamená, pokud někdo má zájem a sleduje to, tak všechny ty změny, které začnou platit, jestli skutečně začnou platit v dubnu teda 2024, což už je skoro za 6 měsíců, což je kousek, tak už to bude podchycený v našich podkladech. Bezva. Já bych řekl, že to je skvělý, že se věnuješ takto s jiným konstrukcím a přinášíš i podklady, které využijí reálně projektanti ve své praxi, nejenom statici, ale i určitě běžní projektanti, kteří navrhují rodinné, popřípadě menší bytové domy. A takže doporučuji projektantům, aby používali náš web selektorkonstrukcí.helus.cz. A určitě bychom naše povídání měli zakončit taky pěknými obrázky. Dneska jsme se bavili o rodinných domech. Tady se můžeme podívat, jak vypadá takový dům ze soutěže Helus Dům roku 2021, který byl postaven z cel Helus Family 442 v jednom. Tady ho vidíme po dokončení. Jedná se i třeba o takovéto typy budov. Tady vidíme třeba větší míru prosklení, takže i z pohledu statiky je potřeba určitě taky řešit takovéto stavby. A taková zajímavost, která mě potěšila v našich referencích, tak je mateřská škola ve Vraném nad Vltavou, takže tady vidíme jakési, řekněme, organické tvary, které mají určitě k dětem blízko. Pochopitelně i to zázemí potom je vytvořeno, řekněme, z objektů pravidelného tvaru. No a tady se dostáváme už do těch větších staveb. Tady vidíme třeba dům z jednovrstvého zdiva nad zámkem. A taková asi perlička na závěr je třeba stavba nové modlitebny v Žadci, takže nejenom, že vidíme pěkné použití zdiva z našich cihel, ale vidíme i ten detail třeba toho kříže a i to se nechá vyřešit v jednovrstvém zdivu. Zuzko, děkuji za tvoje komplexní informace právě k navrhování cihelných staveb z našeho systému. Já, Pavle, děkuji za pozvání a byl mi potěšením. I já vám moc děkuji a připomínám, že pokud se budete chtít dozvědět o tomto tématu mnohem více, tak máte možnost ve workshopu Statika po tomto vysílání. Odkaz najdete opět pod tímto videem. Pavle, abychom se posunuli dál, mně je známo, že v rámci vývoje se věnujete také požární bezpečnosti staveb. Takže co jste si připravili pro stavaře v tomto směru? Letos jsem si připravil zdánlivě takové jednoduché téma, které se věnuje spádám pod stropem ve stěnách, na kterých je kladen požadavek na požární odolnost. Protože v našich národních normách ČSN 73.0810, případně v eurokódu pro navrhování zdiva na účinky požáru, jsou samozřejmě uvedeny, jak tyto spáry řešit. A to standardně promaltováním nebo vložením minerální vlny. Na druhou stranu je z praxe požadavek tuto spáru provádět co nejjednodušeji, například pomocí polyuretanové pěny, protože si musíme uvědomit, že ta spára pod stropem nemusí být zcela rovná a někdy sloučit požadavky na provádění na geometrii je poměrně obtížné a proto se nám nabízí použít pěna. No a mimo to došlo taky k aktualizaci norem pro zkoušení požární odolnosti spár a také jejich klasifikaci, což nám věc lehce zkomplikovalo. Ale pojďme do toho. Pokud se podíváme na obrázku, o jaké spáry se jedná, máme třeba tyto vyzdívky v obvodovém plášti. Ta spára mezi horní hranou zdiva a průvlakem, případně železobetonovou deskou, je potřeba nějak ošetřit. Jak jsem říkal, standardně se tato spára může ošetřovat třeba maltou nebo vložením minerální vlny, ale je potřeba právě zhodnotit, jestli promaltování je žádoucí nebo není, protože někdy se může jednat o nenosné stěny a právě přitížení ostropní konstrukce je potom nežádoucí. Zároveň zajímavé téma,
které je také potřeba řešit, je obezdívání šachet a rozvodu technických instalací v bytových domech. A tady se opět musíme zaměřit už na souběh dvou věcí. To, jak postavit samotnou obezdívku té šachty a potom, jak vyřešit detail pod stropem. Protože ta obezdívka šachty je třeba jednostranně omítnutá a chceme-li použít například maltu Helus City, tak musíme mít tu stěnu správně odzkoušenou. Tak. A ta požární odolnost pár, jak jsem říkal, tak souvisí s technologií zdění, s tím, jakou používáme stěnu, s tím, jestli budeme z páru promaltovávat nebo používat třeba vatu, anebo chceme použít polyuretanovou pěnu. A tohleto všechno musíme dát do souladu, což na první pohled je zdánlivě jednoduché, ale opět se jedná o detail. Jako to vidíme na tomto obrázku, tak vidíme nosnou stěnu, na které je pochopitelně položená stropní deska a vedle vidíme nenosnou stěnu a vidíme vyznačenou spáru. To je ten problém, o který se jedná, protože i na tuto stěnu, která může být například mezibytová nebo třeba mezi kancelářemi, nebo je tam chodba, je to prostě stěna, na kterou je kladen požadavek požární odolnosti, tak musíme vyřešit i právě těsnost spáry z pohledu požáru a ta požární odolnost té spáry musí být stejná jako samotné stěny. No a potom se někdy stane taková věc, že samozřejmě dělníci v dobré víře vyplní tuto spáru pod stropem polyuretanovou pěnou, potom třeba přijde stavební dozor a zeptá se, je toto z požárního hlediska vhodné řešení, no a začíná se rozbíhat kolečko dotazů, které třeba skončí až u mě. A někdy se na to těžce odpovídá a právě proto jsem přišel s tímto tématem, aby jsme se na toto dokázali odpovědět nějak věrohodně. Protože pokud se podíváme na národní normu ČSN 7308/10, tak ta samozřejmě o spárách mluví, ale třeba článek, který se věnuje řešení a tloušce spár a jejich požární odolnosti, pojednává o spárách v ploše stěny. Což je samozřejmě vhodné, je to dobré, můžeme navázat stěnu různých tlouštěk na sebe s určitou požární odolností spáry, která může být buď oboustranně omítnutá, jednostranně omítnutá, ale neřeší to ten problém, který máme třeba pod stropem. Například norma 1996/1/2 uvádí jednotlivé detaily, jak ukončit spáru pod stropem tak, aby byla z pohledu požární odolnosti vyhovující. Ale zase, když se podíváme na ten detail, například vložením LU helingu, tak z pohledu zvyklostí stavební praxe v České republice není příliš vhodný. Tak, pojďme si tu problematiku trochu rozdělit. Podle norem známe těsnění spár, které jsou v ploše stěny, a to jsou vertikální a vodorovné spáry. A potom právě podle nové normy se rozděluje ještě spára v úrovni podlahy a pod stropem. Ta v úrovni podlahy ta je celkem jasná, ale právě pod stropem je potřeba tomuto detailu věnovat pozornost. Tady už vidíme obrázky ze zkoušek testování různých spár. Vlevo vidíme obrázek, jak se testovaly spáry v ploše stěny, to vertikální a vodorovné. Měli jsme tam spoustu materiálových kombinací, takže umíme odpovědět na to, jakou požární odolnost má spára pro stěnu tlouštím minimálně 200 mm. A právě v tomto roce jsme provedli zkoušky spár, které simulují těsnění pod stropem, a to pro tloušku stěny pouze 100 mm, tak, aby jsme byli schopni nabídnout řešení, které je vyhovující pro všechny obvyklé tloušky zdiva. To znamená od běžných tenkých příček až po například stěny, které jsou tlusté 25 či 30 cm. Zároveň bych rád řekl, že vpravo vidíme obrázek, který je z porobetonu, je to dáno zkušební normou, která to takto předepisuje, a vidíme tam různé materiálové řešení a vidíme, že ta zkouška trvala více jak 2 hodiny. My jsme řešili několik provedení a je důležité vlastně i podmínky následné aplikace, protože když ta podpěrná konstrukce je z porobetonu, který je lehký, tak je potom výsledky možné použít právě pro materiály s vyšší objemovou hmotností, jako jsou cihly. Platí to jak pro stěnu, tak i pro strop. A zároveň i na tomto obrázku vidíme právě přesahy stropních dílců, které simulují umístění spáry pod stropem, kde za požáru samozřejmě jsou vyšší teploty než například v ploše stěny. Při této zkoušce jsme zkoušeli
tři druhy spár, to znamená spára, která je zcela vyplněna minerální vatou, bez omítek. Potom jsme zkoušeli spáru, která byla vyplněna polyuretanovou pěnou Titan B1, také bez omítek. A v rámci systémového řešení jsme zkoušeli spáru vyplněnou polyuretanovou pěnou Titan B1, která byla omítnutá, ale zároveň pod stropem byla v čerstvé omítce proříznuta spára a vyplněna protipožárním tmelem. A to kvůli tomu, aby se v rámci staveb minimalizovalo riziko vzniku trhlin právě dotvarováním stropní konstrukce. Tak, tady už vidíme, jak takové spáry, jak takové provedení vypadalo, takže řešili jsme tloušku spáry 10 až 30 mm pro minerální vatu, řešili jsme pro pěnu Titan Helus B1 tloušku spáry 3 až 20 mm a 21 až 30 mm a potom jsme řešili právě spáru překrytou omítkou a ohnízdorným tmelem tloušky 3 až 20 mm. Jak dopadly výsledky, to už vidíme tady, výtažek z protokolu. A v podstatě proto nejhorší řešení jsme dosáhli výsledku EI 45 minut, to znamená pro spáru, která byla tloušky až 30 mm a je vyplněna polyuretanovou pěnou Titan B1 bez omítky. Což odpovídá i standardním požadavkům právě na požární odolnost požárních stěn či šachet v bytových domech. A pro ty ostatní řešení dopadly výsledky lépe, to znamená pro spáru, která byla vyplněna minerální vatou, tak jsme na 2 hodinách. Pro pěnu Titan B1, která nebyla omítnutá, ale pro tloušky spáry maximálně do 20 mm, tak máme požární odolnost EI 90. A pro spáru, která byla omítnutá a zároveň byla proříznutá a ta spára byla vyplněna trvale pružným tmelem, tak jsme dostali také 2 hodiny. A to platí pro tloušku stěny více jak 100 mm a zároveň pro tloušku stropu více jak 150 mm tlustý. Takže pokud si to shrneme, tak tyto spáry, které tady vidíme, tak můžeme vyplnit dneska systémem polyuretanové pěny Helus Titan B1. Tak a teďka se dostáváme do toho druhého problému, kdy jsme u šachet a to znamená, že musíme řešit jak požární odolnost samotné obezdívky, tak požární odolnost připojovací spáry. No a otázka taky v tomto případě může znít, pokud si chci usnadnit práci na stavbě a chtěl bych tuto stěnu vyzdít s maltou Helus Sidy, tak jak je to z pohledu požární odolnosti. My jsme v tomto případě, aby jsme dostali požadavku a mohli splnit ten obvyklý požadavek EI 45 DP1, tak jsme museli určit požární odolnost stěny s jednostrannou omítkou a zároveň jsme museli dát do souladu právě požární odolnost stěny a spár. Tak, z toho důvodu jsme přistoupili ke zkoušce požární odolnosti nenosné stěny vyzděnou na maltu Helus Sidy, bylo to z broušených cihel a vidíme, dosáhli jsme výsledku EI 60, respektive EV 120. Takže dosáhli jsme opravdu u takto velmi tenké stěny velmi dobrého výsledku a díky tomu, když dáme dohromady výsledky požární odolnosti spár a výsledek neomítnuté stěny, pochopitelně s tím, že pokud ji omítneme z jedné strany, tak jsme na straně bezpečnosti z pohledu požární odolnosti této stěny, tak potom máme ucelené řešení pro obezdívky, které je bezpečné, jednoduché a kvalitní. Takže za mě, když bych to shrnul, tak právě v rámci spár i v rámci cihelných staveb je potřeba dávat pozor a používat systémová řešení, které nabízíme, které vedou ke zjednodušení práce. A to právě pro spáry, pro tloušku stěny více jak 200 mm, tak nabízíme odzkoušené řešení a pro řešení spár pod stropem či obezdívky nabízíme opět systémové řešení podle potřeb jednotlivých staveb. Za mě, kdybych to měl shrnout na závěr, tak jsme udělali skutečně zase velký kus práce, neboť odzkoušet spáry a nabídnout takovéto řešení, které zjednoduší stavby, nebylo nic lehkého a nám se to podařilo. A
A teď tepelná ochrana budov a energetická náročnost. Téma, které nesmí chybět. Proto už vítám mezi námi pana inženýra Martina Coufalíka. To už napovídá, že se budeme věnovat i stavební praxi, protože Martin provádí Blaue Door testy. Martine, dobrý den. Dobrý den. Pavle, otázka nejdřív na vás. Jak vlastně vzduchotěsnost budovy může ovlivnit její energetickou náročnost? Poměrně zajímavě. Je důležité si uvědomit, že vzduchotěsnost obálky budovy je důležitá pro dosažení skutečné, reálné, nízké energetické náročnosti budovy. Určitě, když si ověřujeme kvalitu obálky budovy, tak je to fajn, aby jsme viděli, jestli ten dům je správně postavený. A pokud myslíme dneska na dotace pro nízkoenergetické novostavby, tak bez Blaue Door testu nemůžeme získat žádnou dotaci. Pokud se podíváme na studii domu, kterou už jsme v našich předešlých akcích ukazovali, který je navržen na úrovni téměř nulové budovy a budeme si dívat, jaký vliv má hodnota N50, což je ten základní ukazatel pro vzduchotěsnost obálky budovy, tak zjistíme, že tato hodnota je zcela zásadní, protože pokud ji nepředepíše projektant do projektové dokumentace, tak energetický specialista v podstatě musí volit hodnotu N50 na té nejbezpečnější hranici, což může vést k tomu, že ten dům nemusí při tom prvotním hodnocení dopadnout dobře energetické náročnosti budovy a potom nastává komunikace s projektantem tak, aby ten dům se třeba nějakým způsobem optimalizoval. V případě, že projektant by tu hodnotu N50 předepsal správně, společně s mírou intenzity větrání, tak může pomoci výrazně návrhu. Pokud se podíváme na graf vpravo dole, tak vidíme červenou čáru, to znamená, kdy je splněn požadavek na primární neobnovitelnou energii. A vidíme, že je splněn tehdy, pokud ta hodnota vzduchotěsnosti obálky budovy je menší jak 1,0. V případě, že by ta hodnota byla vyšší, to znamená, když není třeba předepsaná a energetický specialista by uvažoval s vyšší, tak potom vlastně ten dům, ač je optimalizovaný pro nízkou energetickou náročnost, tak nemusí vyhovět a ten dům je potřeba upravit například volbou jiné obálky budovy či jiným zdrojem vytápění. Pokud se podíváme, jaký to může mít reálný dopad, například v nákladech na vytápění, tak když jsme na úrovni téměř nulové budovy, tak pokud by ten dům byl absolutně vzduchotěsný, to znamená, že by jsme byli na úrovni N50 na nule, tak při dnešních cenách energie, které můžou kolísat mezi 5 000 až 8 500 korun za megawatt hodinu v případě elektrické energie, to vytápíme tepelným čerpadlem vzduch voda v tomto případě, tak jsme na nějakých 12 až 21 000 korunách za rok. V případě, že jsme na hodnotě N50 1,0, tak jsme o nějakých 6 000 korun výše, ale v případě, že bychom použili hodnotu 4,5, tak jsme od té zdánlivé nuly na nějakých 20 000 výše, což už jsou opravdu peníze a to je za jeden rok, tudíž za dobu životnosti stavby, která může být 50-80 let, jsou to skutečně vyšší 100 000 korun. V případě pasivního domu, kde by obálka budovy byla navržena z CL Helus Family 52 v jednom, tak ty peníze jsou samozřejmě nižší. Pro pasivní dům musíme splnit hodnotu N50 0,6, ale v případě tom, pokud bychom opět nesplnili tyto podmínky a nechtěli bychom ani testovat, ale ten dům by nebyl kvalitně udělaný a dosáhli jsme zase vyšší míry vzduchotěsnosti, respektive průvzdušnosti v tomto případě, tak bychom potom náklad na vytápění výrazně zvýšili oproti třeba návrhovému předpokladu. Martine, jsem rád, že jsi přijal moje pozvání na dnešní akci. Ty se u nás věnuješ Blaue Dooru, já už jsem tady na začátku něco nadhodil, ale vezmeme si to pěkně po pořádku. Jakou je potřeba dosáhnout hodnotu N50 pro běžné novostavby a jak pro domy na dotace? Tak Pavle, já bych se napřed možná trochu vrátil k té tvé prezentaci, kterou už tam měl, kde jsi měl uvedenou tabulku s doporučenýma hodnotama N50 pro běžné domy. Ta vychází vlastně z normy ČSN 7305/40, což je tepelná ochrana budov, část 2 požadavky. Tam jsou ty hodnoty uvedeny a jsou rozděleny vlastně do 4 nějakých kategorií. Od přirozeného větrání nebo kombinovaného větrání, kde je hodnota 4,5, ale hovoří se teďka o tom, že ta hodnota bude snížena až na 3,
a ostatní hodnoty potom zůstávají bez změn. Ale důležité je to, že v té tabulce jsou uvedené hodnoty vyšší a nižší pro tu danou kategorii domu. Ta jedna je, která se musí splnit, ale druhá je doporučená, která by se měla splnit. To znamená, pro pasivní dům je tam třeba hodnota 0,6, ale doporučuje se splnit hodnotu napřed 0,4. Mhm. Takže to se týká těch běžných domů. Pokud jsou to domy, které se potom měří pro dotace zelená úspora, tak tam už se vychází vlastně ze závazných pokynů, kde jsou různé kategorie těch domů a spadá do toho i samotné větrání. No, doteďka byly vlastně nějaké tři skupiny, bylo to skupina B0, B1, B2. A teď od září letošního roku došlo ke změně a tato skupina byla daná do jedné kategorie a to jsou vlastně domy pouze ve skupině pasiv plus. Takže tam je předepsaná hodnota 0,6, která se musí splnit a proto samotné větrání je potom stanovená hodnota 2,5 a rozumí se tím samozřejmě větrání se zpětným získáváním tepla, takže z rekuperací. Martine, ty zmiňuješ pasivní domy a dotace. Jak je vůbec složité dosáhnout právě té hodnoty N50 na úrovni 0,6? Tak když se na to podíváme z toho běžného pohledu, tak si myslím, že to nic složitého není. Důležité je, aby všechny zúčastněné osoby, všechny zúčastněné firmy, které se na té stavbě podílí, tak aby věděli, že to má být takový a takový dům a proto by se k tomu tak měli i chovat. To znamená používat ten běžný, jak se říká, selský rozum a všechno, co dělají, aby věděli, že to musí být nějakým způsobem vzduchotěsně provedený, aby potom měření toho Blauerdorf testu tam nedocházelo ke zbytečnému proudění vzduchu a tím pádem zvětšování netěsnosti. Takže to se týká firem, týká se to ale všech řemesel, není to jenom ten zedník, který staví vlastně tu hrubou stavbu, nebo omítkáři, kteří potom dělají ty omítky, ale jsou to i plynáři, vodaři a další řemesla. Myslím si, že by bylo dobře, kdyby projektanti už v projektu upozornili na některé detaily, kde, co, jak má být provedeno, aby to ta firma věděla a podle toho se zařídila a postavila to tak, aby to potom ten Blauerdorf test splnilo. Mm. Martine, jak správně zmiňuješ, důležité je dostat už informaci o tom, jak dosáhnout dobrou vzduchotěsnost obálky budovy v projektové dokumentaci. Za nás k tomu slouží galerie ke detailu, kde ukazujeme, kde probíhá hlavní vzduchotěsnící vrstva. Samozřejmě i v našich prováděcích pokynech na toto komplexně myslíme. Ty jsi zmiňoval pasivní domy, důležité je dosáhnout hodnotu N50 na 0,6 a lépe. Můžeme si vůbec projít, jaké jsou typické netěsnosti, případně i s jejich vlivem na dosažení, protože tvá databáze měření už je poměrně rozsáhlá, tak pojďme si nějaké typické netěsnosti ukázat. Tak několik budov už bylo změřeno, tady můžete vidět některé fotky, právě kde ty netěsnosti byly. Jak už jsem zmínil, jsou to vesměs elektroinstalace, jsou to různé nedotažené omítky. Další velká skupina jsou vůbec prostupy skrz tu vzduchotěsnou obálku budovy, kde se používají na potrubí různé průchodky z Mirelonu a podobně, které prostě netěsní. Takže tam potom dochází k těm zbytečným únikům. Stejně tak jsou to zase nějaké elektrokrabičky, které by do pasivního domu měly být s membránou. Ale pokud elektrikář tou membránou procpe, jak vidíme na obrázku, 4 kabely, tak to nemůže utěsnit a potom při tom měření se to tam prostě nahledá. Stejně tak prostupy skrz obálku budovy, zase pokud vzduchaři takhle vytáhnou ven potrubí a je to zaizolované pouze montážní pěnou, no tak tam ta vzduchotěsnost se asi nedá očekávat. Velkou chybou, která se děje pořád, tak jsou nedotažené omítky až ke stropu. Pokud se nahoře nechá nějaká mezera, tak tam jsou zase velké možnosti toho, kudy ten vzduch si cestu najde a ten dům je potom netěsný. Velký nešvar, který se teďka začal tak nějak objevovat, je vůbec sádrokartonové podhledy, kde si firma namaluje na zeď vlastně risku, kde bude sádrokarton, omítky dotáhnou pouze do té výšky a dál, jak je vidět, už ty omítky dotaženy nejsou. Takže zase je potřeba tu omítku dělat tak, aby tu vzduchotěsnou obálku opravdu udělala.
Já bych tě v tomto doplnil z pohledu třeba vzduchové neprůzvučnosti nebo třeba i z požární odolnosti. Je potřeba, aby ty omítky pochopitelně byly dotažené přes všechny cihly po celé ploše stěny, tak, aby ta konstrukce plnila všechny funkce, které jsou na ní kladené. Tak, určitě. Ale pojďme se vrátit ještě k typickým netěsnostem. No, já mám tady ještě potom dál připravených pár fotek z konkrétního měření, kde sice se může zdát, že tam žádná skulina nebo netěsnost není, ale pokud se potom vyvolá v budově podtlak a hledají se ty netěsnosti, tak pomocí tady tohoto přístroje můžete vidět, kde v jakých místech dochází k proudění vzduchu. No, a zase se to opakuje, jsou to ty různé prostupy, odpady, různé kabeláže. Tady třeba v rohu je nedotažená podlaha. Nechali si tam prostě roh bez betonu, bez izolace, takže tam vidíte 0,71, hodnota je poměrně hodně veliká. Vypínače zásuvky, zase neutěsněné krabičky způsobují to, že při tom podtlaku tam proudí vzduch, jak ze zásuvek, tak z těch vypínačů. Pak jsou to takové ty různé detaily, kde jsou nějaké obezdění elektrorozvaděčů, kde jsou přívodní kabely ze spodu, sice dvířka jsou utěsněny, ale někde v rohu, zase jak je vidět, je tam nějaká skulina, kde ten vzduch se prostě dostává ven. Neseštelované okna a neseštelované dveře. Zase tady můžeme vidět, že v místě, kde se vlastně ty křídla stýkají, je to špatně seštelované nebo je tam špatné těsnění a ty hodnoty jsou naměřené docela vysoké, které tam proudí. Už jsem zmínil sádrokarton, zase když se řekne sádrokarton, to sková, nebude nic vidět, je to sice pěkný, ale jak vidíme tady na obrázku, pokud je tam vývod elektrokabelu a přiložíme k tomu prostupu to měřící zařízení, tak bohužel to tam fouká. Je tam problém s tím, že pokud ten sádrokarton je hotový, tak už se to těžko najde to místo, to primární, kudy se to dostává do objektu a těžko se to opravuje. Když těch míst je ještě poměrně značné množství, takže ty opravy můžou zabrat potom docela dost času. Tak určitě. Oni se vysčítají a ta celková hodnota naměřená je potom úplně někde jinde, než se chce a většinou to trvá hodně dlouho a někdy je to i pracné udělat to tak, aby to tu hodnotu předepsanou splnilo. Hmm. Samozřejmě jednovrstvá versus zateplená konstrukce, to je časté téma, které se řeší nejenom z pohledu energetické náročnosti v budově, z pohledu konstrukčního systému, ale Martine, z tvýho pohledu a zkušeností změření vnímáš nějaké rozdíly právě mezi jednovrstvou konstrukcí, která je třeba omítnutá z obou stran, a zateplenou konstrukcí pomocí teplně izolačního systému? Tak tady u toho z pohledu měření se rozdíly nenašly. Nebo aspoň já jsem teda se nesetkal s tím, že by některá ta konstrukce dosahovala vždy lepších parametrů anebo horších parametrů. Bohužel je tak trošku mezi lidma, že čím víc vrstev se na sebe dá, tím lépe to bude utěsněný. Bohužel například u zateplení se to říct nedá, protože pokud tam není udělaná na tom cihelném zdivu stěrka a přikládají se ty polystyrenové nebo ty zateplovací panely rovnou na cihlu, tak ten vzduch si tam tu cestičku prostě najde a netěsní to. Takže to zateplení není vrstva, která nám zabrání nebo vylepší tu těsnost obálky budovy. Možná trošku ano, ale není to ta hlavní. To podstatné a to hlavní, co je, tak jsou vždycky ty vnitřní omítky. Případně, když je to někde v podkroví, tak ta hlavní vzduchotěsnící vrstva. Myslím, že tomu rozumím. My jsme taky v minulosti dělali testy, když bylo zdivo jednostranně omítnutý, potom oboustranně omítnutý to jednovrstvé, takže víme, že ta vnější souvislá vrstva může pomoci, ale není to všelék samozřejmě. Tak. Já vždycky říkám, důležitá je ta vnitřní omítka. Ty, když jsou udělaný dobře, dotažený až k podlaze, dotažený až k té stropní konstrukci, tak většinou tam problémy nejsou. Martine, ukazujeme se tady fotky primárně z cihelných staveb. Předpokládám ale, že se nevěnuješ jenom cihelným stavbám. Ne, měříme jakékoliv budovy, ať je to dřevostavba, ať je to cihelný objekt, vlastně postavený z čehokoliv, protože důležitá vždycky je ta vzduchotěsná obálka budovy, která tam vždycky nějak musí být. Ať už je to cihla nebo s omítkou, anebo dřevostavba, nebo prostě nějaká konstrukce, která zabraňuje prostupu toho vzduchu. Takže jsme schopni změřit jakýkoliv dům a taky to děláme. Bezvá. Řekněme si, mluvíme o typických netěsnostech, co všechno musíme udělat z tvé praxe.
Co by si doporučil pro to, aby se teda dosáhlo co nejlepší vzduchotěsnosti obálky budovy? Tak za mě určitě doporučuji udělat kontrolní test. Jo, i podle vlastně normy ČSNN 9972 jsou tři kategorie měření. Jedno měření je metoda jedna, kde je ten dům vlastně hotový, užívá se, je obydlený. Druhé měření, ta metoda dvě, je právě kontrolní měření té vzduchotěsné obálky budovy, jak to vypadá. A třetí metoda je potom na ty dotace, je to vlastně metoda pro ty zvláštní účely. Takže to kontrolní měření má určitě svůj význam, protože právě než se udělají sádrokartony, než se udělají různé všechny dokončovací práce, tak pokud je dodělána ta hlavní vzduchotěsnící vrstva a provede se ten kontrolní test, tak tam se dají najít ty netěsnosti, které se nepovedly při stavbě dobře provést a je pořád možnost to opravit. Takže potom, když je to měření na dotace, to finální, tak už ta hodnota se dosahuje daleko snáš. S tebou určitě souhlasím. Myslím, když jsme se spolu bavili nebo se bavíme o tom, jak dopadají vlastně Blavador testy, tak se taky narazil na problémy, že se rovnou šel udělat ten finální Blavador test na dotaci a nakonec se v extrémních případech třeba sundával podlet, celý se předělával, takže to jsou skutečně potom velké zásahy a ten Blavador test, protože není nějak výrazně drahý, tak když si uděláme ten kontrolní, tak nám opravdu může ušetřit spoustu starostí, spoustu i finančních prostředků. Ale já bych se tě zeptal, jak vůbec službu Blavador testu u tebe můžeme objednat? Tak ta služba se u nás objednává přes naše webové stránky www.helus.cz. Je tam sekce služby a tam najdeme ten Blavador test. Je tam udělaná vlastně tabulka, která je potřeba vyplnit, jméno, firma, příjmení a tady ty ostatní věci. Na základě toho potom firmu oslovím a domluvíme se na termínu provedení nebo jaké to měření vlastně chtějí udělat, pokud to není vyloženě napsané tady v té objednávce. Já vždycky ještě doporučuji, třeba nemusí se ani tady toto používat, ale stačí zavolat a můžeme se domluvit na nějaké návštěvě toho stavebního objektu, kde už jsem taky byl, kde chtěli poradit, jak mají co udělat, aby potom to měření dopadlo dobře. Takže i tato cesta je a nebo konzultace po telefonu taky je možná. Takže vždycky říkám, radši se zeptejte, než potom něco předělávat. Výborně. Všechno, co Martin zmiňuje, tak patří k našemu zákaznickému servisu. Martine, tímto díky za rozhovor. Prosím, není zač. Pánové, děkuji vám oběma za zajímavé povídání. Komu je blízké provádění staveb s důrazem na dosažení co nejlepší kvality, tak se může ve workshopu podívat, jak takový Blavador test vypadá a dozví se i tipy, jak dosáhnout co nejlepších hodnot. Odkaz opět pod videem. Tímto jsme zakončili blok věnující se cihelnému stavebnímu systému Helus. Než se pustíme k dalším firmám skupiny Helus Group, Pavle, tak jak byste cihlářskou část, řekněme, shrnul? Zuzko, za mě bych to rád shrnul tak, že pracujeme, abychom drželi nastavený standard kvality cihelných staveb z našeho systému. Zároveň bych chtěl zdůraznit, že pokud se postupuje v souladu s našimi doporučeními a dobrou praxí, pak i samotné provádění staveb z našeho systému je snadné a pro uživatele budov zároveň bezpečné. Prostě tak, jak to uzděné budovy z cihel očekáváme. Helus, jednoduchost provádění. Díky kvalitním výrobkům, technickým podkladům a systému služeb je provádění konstrukcí ze stavebního systému Helus snadné. Zároveň jednoduchost provádění konstrukcí je podmínkou pro dosažení kvalitní stavby s nízkou energetickou náročností, dlouhé životnosti s minimálními náklady na údržbu. Jak na to si ukážeme v základních bodech. Zdění obvykle začíná na položené hydroizolaci na podkladní betonové desce. Samotné zdění z broušených cihel Helus je snadné. Jedním z náročnějších bodů je vyrovnání první řady zdiva, které platí pro všechny přesné zdicí prvky. U broušených cihel Helus se nejprve provede vyrovnání základu pomocí tepelně izolační malty Helus Trend Plus. Ta se strhává latí mezi nivelovanými platlemi zakládací soupravy. Tento způsob vyrovnání podkladu je rychlejší a také přesnější oproti pokládání zdicích prvků jednotlivě do postupně nanášené malty, protože následné vyrovnávání zdicích prvků v čerstvé maltě je velmi náročné. Na precizně vyrovnanou vrstvu se uloží první řada zdiva.
Jako benefit Helus nabízí službu technické pomoci na stavbě, kdy technik pomůže s nivelací základové desky a zedníkům i své pomocným stavebníkům vysvětlí správný postup práce. Pro stavby rodinných domů je trendem používání moderních malt Helus Sidy nebo Helus Pěny. Tyto malty jsou předem připravené. Odpadá tak zdržující míchání malt, přenášení těžkých pytlů, prašnost a starost o zdicí pomůcky. Stejně tak přerušení a zahájení práce s moderními maltami Helus je hračka. Zdění broušených cihel Helus je velmi rychlé, cihly jsou z výroby suché a precizně zabalené. Stačí lehce očistit jejich ložné plochy. Na ložné plochy se nanese malta Helus Sidy, do které se položí další řada cihel. A kromě toho, moderní malty Helus umožňují zdění i pod 5 stupňů Celsia a lze je používat téměř celý rok. Stavba stěn je tak snadná a daleko rychlejší oproti zdění na běžné typy malt. Okna se u současně dobře tepelně izolovaných domů neobejdou bez vnějšího stínění. Propracované překlady Helus Family 3 v jednom nosné se jednoduše usadí do zdiva dostupnou stavební technikou a snadno se do nich osazuje vnější stínící technika. Na celý dům lze překlady zabudovat za pár hodin. Oproti jiným skládaným řešením tak odpadá pracnost s bedněním, skládáním různých částí, čekání na tvrdnutí betonu a omezením volby stínící techniky. Zdění základních cihel je rychlé. Na stavbě vždy zdržují detaily, jako jsou rohy stěn nebo zakončení zdiva kolem oken. Běžně je možné cihly snadno řezat třeba elektrickou ruční pilou, ale mnohem lepší je používat doplňkové cihly Helus. Jednak nejsou dražší oproti základním cihlám, ale hlavně je s nimi zakončení stavebních otvorů a zdění rohů stejně rychlé, jako zdění se základními cihlami. Díky promyšleným výrobkům a technickým podkladům může projektant navrhnout dům tak, aby provádění bylo snadné a zároveň dům splňoval architektonické představy stavebníka. Helus, partner pro vaši stavbu. Naše studio se teď proměnilo do barev společnosti IZOS. Je jasné, že stavby by nemohly být bez oken a okna by nebyla bez skel. Ale jak to vše funguje po technické stránce, nám představí pan inženýr Martin Najman, technický specialista a odborník na izolační sklo. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, můžete se tedy do toho pustit. Martine, děkuji, že jsi přijal pozvání do studia a nejprve prosím tě představ společnost IZOS a výrobky, které vyrábí. V prvé řadě bych chtěl říct, že naše společnost Helus IZOS je největším českým nezávislým výrobcem izolačních skel. Samozřejmě vyrábíme další typy skel, zpracováváme ploché sklo do podoby bezpečnostních skel, akustických skel a kalených skel. Můžeme si popsat, jak vůbec takové izolační sklo vypadá, z čeho se skládá? V první řadě bych chtěl říct, že výroba izolačních skel podléhá striktním pravidlům podle harmonizovaných evropských norem. Ta základní norma je ČSN EN 1279. Co se týče dalších kvalitativních vlastností, případně ověřování vlastností izolačních skel, tak se můžeme pyšnit certifikátem osvědčeno pro stavbu. Tento certifikát máme jak pro izolační dvojskla, tak pro izolační trojskla. Tento certifikát vydává svaz zkušeben pro stavebnictví a tento certifikát je prakticky taková důvěryhodná informace, že tento výrobek je stálý, bezpečný a dlouhodobě kvalitní. Co se týče ověřování vlastností izolačních skel, tak naše všechny tři závody, co jsem zapomněl zmínit, máme závody v Plzni, v Žadci a ten nejmodernější a nejnovější v Sudoměřicích, tak všechny tři výrobní závody podléhají každoročnému přísnému auditu nezávislé německé laboratoře IFT Rosenheim.
Martine, děkuju. My se můžeme podívat ještě, jaké IZOS vyrábí výrobkové řady, jestli je můžeš krátce popsat. Tak co týče výrobkových řad v oblasti izolačních skel, tak bych začal izolačním dvojsklem. Nicméně o tomto výrobku už bych nechtěl dneska mluvit, protože z hlediska tepelných izolací se zabýváme nebo koncentrujeme se zejména na výrobu izolačních trojskel. Ty naše základní výrobky jsou pojmenovány. Základní výrobek, ten standard, je IZOS Triple. Co se týče vlastností, které nám mohou pomoct získat energetické zisky od slunce v topnou sezónu, tak jedná se o výrobek IZOS Energy Plus. A naopak, pokud chceme použít protisluneční vlastnosti v izolačním trojskle, tak výrobek nazýváme IZOS Shadow. Děkuji, Martine. My se v dnešním pořadu věnujeme samozřejmě energetice budov. Jak jsi zmínil, Energy Plus je izolační sklo, které využívá solární energii ze slunce. Pojďme se teďka podívat na krátké video, jak právě můžeme pracovat na domě s touto energií. Význam izolačních trojskel Helus IZOS pro energeticky úsporné domy. Izolační trojskla jsou nezbytnou součástí moderních energeticky úsporných novostaveb. Zároveň je jejich použití vhodné i pro rekonstrukce domů a bytů. Parametry, které ovlivňují teplo a spotřebu energií, jsou tři. Světelná prostupnost, LT, udává procento viditelného světla, které prochází z exteriéru do interiéru. Čím vyšší hodnota, tím více světla v interiéru. Součinitel prostupu tepla, UG, udává, kolik tepla sklo propustí z interiéru do exteriéru. Čím nižší je hodnota UG, tím více sklo izoluje. Solární faktor SF udává, kolik tepla ze slunečního záření proniká do interiéru. Čím vyšší je hodnota SF, tím více se stavba prohřívá. IZOS nabízí tři typy izolačních trojskel. IZOS Triple se hodí pro menší zasklené plochy. Na velké prosklené plochy, které nemůžeme stínit vnější stínicí technikou, je vhodné použít IZOS Shadow s protisluneční funkcí, která nabízí nižší prostupnost tepelné energie. Pro moderní energeticky úsporný dům se stínicí technikou je vhodné využít IZOS Energy Plus, který maximalizuje využití sluneční energie přes topnou sezónu zdarma. Izolační trojskla IZOS nabízí komplexní řešení při stavbě či rekonstrukci a významně snižují spotřebu energie. Martine, já bych jenom rád doplnil téma energetiky. My jsme si už ve webináři také povídali o tomto domě i v rámci dnešního pořadu si o něm také bavíme. Tady bych jenom chtěl ukázat, jaký vliv může mít proměnný solární faktor právě izolačního skla. Pokud se podíváme na další snímek, tak vidíme graf, který reprezentuje návrh stavby za různých podmínek solárního faktoru za sklení. A vidíme, že pokud ten solární faktor je co nejvyšší, jako je například u skla Helus IZOS Energy Plus, tak poté vidíme, že bez problému splníme požadavek primární neobnovitelné energie. To je to nejdůležitější, co na referenční je budovu. Na referenční budovu. A vidíme, že to platí i pro třeba orientaci těch hlavních prosklených ploch tohoto domu směrem na východ. Pokud to izolační sklo bude mít nižší solární faktor, jedná se třeba o to obyčejné trojsklo IZOS Triple, tak potom se můžeme dostat do zbytečných problémů někam na hranu, aby jsme ten dům vůbec mohli správně navrhnout. A pokud bychom lepší solární faktor na zasklení nevolili, tak potom bude muset samozřejmě sáhnout třeba více do obálky budovy, do systému přípravy tepla a podobně. Takže i na tomto domě je to vidět. A pokud se podíváme dál, tady máme vyjádření i cenové na tomto domě, pokud bychom vytápili tepelným čerpadlem vzduch, voda. A zase máme vlevo graf, jak to vypadá při ceně energie za 5000 korun megawatt hodinu, vpravo 8500 korun za megawatt hodinu, to znamená ceny, které dneska na trhu takto můžou kolísat podle dodavatele. A vidíme, že ten solární faktor
a jeho dopad na vytápění je skutečně znatelný. Může se jednat o tisíce až desetitisíce korun ročně v rozdílu, to znamená za běžnou životnost okna, řekněme, která určitě bude více jak 30 let, ne-li díl, tak se nám právě ta lehce zvýšená investice do lepšího izolačního skla vyplatí. My jsme se tomu věnovali a pokud si dobře vzpomínám, tak ta návratnost může být v řádu jednotek let, to znamená zhruba 4 až 6, 7 let v závislosti na typu vytápění. Přesně tak. Je důležité zvolit správné izolační sklo pro navrhovaný dům a můžeme tím teda jednak ušetřit samozřejmě náklady na vytápění, ale zjednodušit i návrh celé stavby. My se teďka dostáváme do tématu akustiky, což je, já bych řekl, možná důležitější téma, možná významnější, protože s teplem se dokážeme nějakým způsobem poradit, jestli umíme přitopit, samozřejmě otázka za jaké peníze. Na druhou stranu hluk, který nás může otravovat, může nám zhoršovat vlastně prostředí pro bydlení, tak na ten je potřeba se dávat větší pozor. Jak se tohleto řeší právě u vás? No, já bych začal od standardního izolačního trojskla ve skladbě 416-4-16-4. De facto toto izolační trojsklo má úplně tu základní vzduchovou neprůzvučnost, to znamená akustickou izolaci, která se pohybuje kolem 33 decibelů, což je ta nejnižší možná hranice. Tu nejvyšší možnou hranici pro izolační trojsklo můžeme dosáhnout, můžeme atakovat hranici 52 decibelů, nicméně tato akustická izolace je potom ovlivněná hmotností skel, tloušťkou skel a tak dále a dostáváme se do problémů zasklení, protože samozřejmě ta tloušťka ovlivňuje tloušťku rámů a ty mají svoje limity. Než se do tématu více ponoříme, pojďme se podívat na krátké video k akustice. Každý den jsme obklopeni nadměrným hlukem a jeho dlouhodobé působení má negativní vliv na naše zdraví. Hluk vniká do interiéru budov skrze tenké stavební materiály, nejčastěji okenními skly. Ideální ochranou před venkovním hlukem je volba izolačního skla výrobkové řady IZOS Acoustic. Vzduchová neprůzvučnost je hodnota, která vyjadřuje rozdíl hladiny akustického tlaku mezi hlučným místem a chráněným prostorem odděleným konstrukcí. Čím je hodnota vzduchové neprůzvučnosti vyšší, tím lepší je ochrana před hlukem. Co má vliv na akustický výkon izolačních skel? Tloušťka skla, kombinace různých typů a tlouštěk. Využití lepeného skla. Eliminace vzniku akustických mostů při instalaci okna. Při výběru izolačního skla je třeba určit, jakého akustického komfortu chceme dosáhnout. Projektant domu následně vybere vhodný typ izolačního skla, aby odpovídalo intenzitě hlukového zatížení a dalším specifikům prostoru. Díky izolačním sklům IZOS Acoustic lze dosáhnout vysokého akustického komfortu a chránit se tak před ruchem. Martine, můžeš nám popsat, čím se vyznačují izolační skla řady IZOS Acoustic a můžeš nám popsat, jak se měří zvuková izolace izolačního skla? Určitě. V každém případě výrobky IZOS Acoustic kombinují různé tloušťky jednotlivých tabulí skel. Co se týče potom vyšších vzduchových neprůzvučností, tak samozřejmě ta vyšší vzduchová neprůzvučnost musí být zajištěna pomocí speciálního lepeného skla, nejlépe s akustickou fólií. Toto lepené sklo s akustickou fólií bychom měli orientovat vždycky do interiéru, protože tímto získáme víc benefitů. Například vzhledem k tomu, že to lepené sklo je lepené přes speciální akustickou fólii, tak tato fólie má i bezpečnostní funkci. To znamená,
Jenom bych chtěl ještě připomenout, že koncepce rodinných domů v momentální architektuře vypadá úplně jinak než před 20 lety, protože dnešní okna de facto nejsou s parapetem, ale jsou od podlahy nahoru, takže ta plocha těch skel je opravdu veliká a samozřejmě může dojít i k případnému nárazu uživatele domu do skla a jde o to, aby se nezranil. To znamená, že pokud používáme akustické lepené sklo, tak má i bezpečnostní funkci a je nejlépe je orientovat tato skla do interiéru. Samozřejmě pokud by bylo orientováno v exteriéru, tak v exteriéru může být problém v zimním období, protože samozřejmě ta polyvinylbutyralová folie křehne a její vlastnosti akustické se dramaticky snižují. Tak proto vždy orientovat do interiéru. Zde můžeme vidět koncepci izolačního trojskla s lepeným akustickým sklem uvnitř. Bezvadný. A jak zmiňuješ, právě čím dál tím větší plocha zasklení má samozřejmě i význam z pohledu návrhu obvodového pláště a z pohledu právě ochrany před hlukem. Pojďme se teda podívat ještě na to, jak se určuje zvuková izolace izolačního skla. Samozřejmě nejlépe je mít samozřejmě naměřená nějaká izolační skla v laboratoři, protože naměřené hodnoty jsou vypovídající a jde o to i, jak kvalitně tato skla vyrábíme a skládáme je dohromady, proto ty výsledky mohou být samozřejmě podle kvality i výroby standardní nebo i lepší, nebo i horší. Standardně se měří v laboratoři, kde je do laboratorního rámu umístěno izolační sklo. Je to taková místnost, která je oddělená zvukovou stěnou. Veprostřed té zvukové stěny je takovéto laboratorní okno, které má rozměry zhruba 1250 až 1500 mm. V jedné části před oknem je detektor hluku a za oknem je samozřejmě snímač a rozdíl je potom ta akustická izolace. Máme nějaké výsledky? Určitě. Koncentrujeme se v dnešní době na měření zejména izolačních trojskel. Zde vidíte od červené šipky od třetího vzorku směrem dolů k 12. jsou naše standardní skladby izolačních trojskel, které máme změřeny. Od úplně toho nejzákladnější, to je vzorek 3, a to je ISOS triple, můžete vidět jednotlivá složení. V druhém sloupci je důležitá informace právě o tloušťce toho izolačního trojskla, která de facto může být problémem pro zasklení do jednotlivých typů rámů. Většinou těch plastových, do hliníkových nebo dřevěných, tam ta možnost zasklení tlustšího skla je větší. V posledním sloupci vidíte u jednotlivých složení naše testované hodnoty, které, jak jsem kontroloval, jsou momentálně nejlepšími testovanými hodnotami na trhu. Chtěl jsem říct, že klademe důraz na kombinaci co nejtenčích skel právě z toho důvodu, abychom dokázali zasklít celé trojsklo v tloušťce z pravidla pro plastové rámy do 51 až 53 mm. Samozřejmě pokud klademe důraz na tenká skla, tím pádem chceme šetřit i finálnímu zákazníkovi cenu. To je logické. Chtěl jsem ještě k tomuto říct, že výsledky měření vzduchové neprůzvočnosti RV izolačního skla může být výhodné pro technicko-ekonomickou optimalizaci obvodového pláště budovy. To je velmi důležité téma sdělení za mě. Pokud se podíváme na výsledky, které jsme nashromáždili, tak si je tady můžeme pro někoho, kdo se více věnuje stavební akustice, zobrazit. Přesně tak. Mám tady připravené 3 a 3 měřené hodnoty, kde můžete vidět ty tučné křivky v grafu, to jsou naměřené hodnoty našich skel. V grafu vidíte také čárkované křivky a to jsou právě křivky těch samých složení, ale normových hodnot. To znamená, vidíte, že měřené hodnoty jsou vždy lepší. Což je dobře, na druhou stranu z pohledu návrhu podle norem, ale pokud chceme právě při návrhu obvodového pláště docílit nějaké technické i ekonomické optimalizace, tak je lepší využívat výsledky na základě měření. Samozřejmě toto je to nejjednodušší řešení, ale vždy, pokud máme vyšší naměřenou izolaci našich izolačních skel, tak ten zákazník má de facto větší jistotu, že ta akustika je v pořádku.
Tak samozřejmě izolační skla tady máme ještě na vyšších hodnotách vzduchové neprůzvučnosti. Tady můžeme vidět vzduchovou neprůzvučnost až 45 decibelů. Samozřejmě normová hodnota, která se blíží tomuto složení na té čárkované křivce, je výrazně nižší pod těmito hodnotami. No, to je vidět, že právě u těch, abych řekl, výkonnějších skel se ty rozdíly můžou zvyšovat, což ale ve výsledku pro stavbu může být někdy komplikace. Takže je lepší používat ty naměřené hodnoty. 100%. Já jsem teď chtěl poprosit, Pavle, ty se zabýváš stavební akustikou, jestli bys byl tak laskav a řekl nám něco o právě používání těchto naměřených hodnot při navrhování obodových plášťů. Tak pokud se podíváme na tento snímek, tak samozřejmě základ pro návrh obodového pláště definuje norma ČSM 730532. Ta zavádí požadavky na vnitřní konstrukce, na obodový plášť a případně další požadavky, ale pokud se budeme věnovat obodovému plášti, tak samozřejmě tou nejpodstatnější částí jsou okna. Aby jsme dokázali určit vzduchovou neprůzvučnost oken, kterou potřebujeme do výpočtu pro návrh obodového pláště, tak buď výrobce oken může si nechat okna na normovém vzorku změřit, anebo může využít přílohu B normy ČSN EN 14351/1, kde může využívat právě hodnoty vzduchové neprůzvučnosti izolačního skla. A buď může využít tyto hodnoty na základě měření, nebo z obecných dat v normě ČSN EN 12758, případně se můžou stanovit i výpočtem podle normy 12354/3. Důležité je, že použití deklarace vzduchové neprůzvučnosti oken na základě výsledku izolačního skla se může provést do hodnoty maximálně 38 decibelů. Ale to už je dost vysoká hodnota. A pokud se podíváme na další snímek, tak pokud se výrobce vydá cestou právě tou, že vezme výsledky měření, jako si ukazoval, ano, tak se může dostat nakonec projektant při tomto užití tohoto postupu k lepšímu a právě třeba i levnějšímu nebo technicky zdařilejšímu návrhu obvodového pláště, který je třeba více exponovaný hluku, což je důležité. A pokud bychom třeba využívali ty generické údaje s norem, tak opravdu ty rozdíly 3-4 decibely můžou být někdy poměrně velké a zásadní. Takže to může komplikovat život úplně všem pro stavbu, která je třeba více hlukově exponovaná. Pokud se ještě podíváme, jak potom výrobce oken může deklarovat hodnotu RV pro okno na základě výsledku izolačního skla, to je ta hodnota IGU, tak pokud máme naměřenou hodnotu 29 decibelů pro izolační sklo, tak potom této tabulky vidíme, že to okno bude mít 32 decibelů. Ale pokud se dostáváme do vyšších hodnot zvukové izolace izolačního skla, někam třeba na hodnotu 38 decibelů, tak vidíme, že ta hodnota se snižuje o 1 decibel. Tady se trošičku hraje s nějakou bezpečností, tím, že když ty okna jsou menší, tak ta zvuková izolace může být trošičku lepší než izolačního skla. Naopak, pokud už izolační sklo má vysoký výkon zvukové izolace, tak to okno je potom trošičku slabší. A taky se můžeme podívat, že když se jedná o otevírané okno, tak potom je potřeba mít více těsnění ve funkční spáře. No a ještě jedna taková věc, možná zdánlivě nuance, ale důležitá podstatná věc je to, že čím mám větší okno, tak tím se snižuje hodnota zvukové izolace, to je vidět z této tabulky. A také zajímavé je, když používá výrobce výsledky ze zkoušek, tak si může dovolit používat i vlastně hodně velká okna a k ním právě umí určit deklarovanou hodnotu. Pokud by použil totiž jen ta generická data s norem, tak se může dostat maximálně do plochy 4,6 metrů čtverečního, což je fajn a i proto je důležité za mě měřit. Tolik byl můj příspěvek k akustice. Myslím si, že k tomuto tématu jsme řekli poměrně hodně a tímto obrázkem se dostáváme na téma bezpečnosti, které je také velmi důležité, které možná kombinuje úplně všechno, ale pojďme se nejdříve podívat na video, které tuto tématiku otevře. IZOS Protect. Ochrana, jakou jste ještě nezažili. Poznejte bezpečnostní skla, která ochrání váš majetek a zdraví. Izolační bezpečnostní sklo hraje klíčovou roli ve světě stavebnictví. Chrání před úrazy, vytváří efektivní bariéru proti vniknutí zlodějů a vandalů, poskytuje pocit bezpečí a klidu. Kromě své základní funkce
ochrany před fyzickým poškozením, bezpečnostní sklo také chrání před škodlivým UV zářením. Tato vlastnost je často přehlížena, ale může mít zásadní vliv na zdraví a pohodlí, stejně jako na životnost našeho nábytku. Existují tři třídy bezpečnostních skel. První chrání před úrazy, druhé zabraňují násilnému vniknutí. Poslední chrání místa, jako jsou banky, muzea či klenotnictví. Tepelně tvrzená skla, známá také jako kalená skla, jsou pětkrát pevnější v tahu za ohybu a pětkrát odolnější vůči nárazům než běžné sklo. V případě rozbití se tato skla tříští na malé úlomky, čímž se minimalizuje riziko zranění. Tato skla jsou ideální pro automobilový průmysl, nábytkářství, dveře, sprchové kouty, autobusové zastávky, signalizační panely, obklady a pracovní desky. Vrstvené sklo VSG je tvořeno tabulemi skla spojenými PVB folií. V případě rozbití nedochází k roztříštění, jelikož střepy zůstávají přilepené na folii. Vrstvené bezpečnostní sklo VSG, ESG je podobné, ale navíc jde o tvrzené sklo, takže se při rozbití tříští na malé úlomky. Tyto typy skel jsou ideální pro interiérové příčky, výplně oken a dveří, světlíky a markízy. Vrstvená skla se dělí na bezpečnostní, protihluková, pochozí, protipožární, neprůstřelná, odolná proti výbuchu a odolná proti hurikánu. IZOS Protect. Investujte do klidu. Objevte moc našich bezpečnostních skel v ochraně majetku a zdraví. Martine, my už jsme si popisovali, jak vypadá izolační sklo z pohledu energetické náročnosti, z pohledu zvukové izolace. Teďka jsme v tématu bezpečnosti. Můžeš nám popsat právě izolační sklo z řady IZOS Protect? Určitě ano. Já už jsem tady zmiňoval, bavili jsme se o tématu akustiky, že prakticky akustické sklo s lepenou folií, akustickou folií má i bezpečnostní funkci. Samozřejmě vždy jde o cenu. To znamená, pokud použijeme bezpečnostní lepené sklo bez akustických vlastností, tak sklo je levnější, ale samozřejmě bezpečnostní funkci plní. Zde můžeme vidět opět skladbu izolačního trojskla a opět zdůrazňuji, že nejlépe je orientovat bezpečnostní sklo do interiéru. Jak už jsem zmiňoval, kvůli ochraně uživatele, ale případně kvůli proti vnějšímu napadení, protože pokud vandal nebo zloděj začne útočit na sklo zvenku, rozbije se první tabule, veme to čas, má to velký hluk, rozbije se druhá tabule, opět čas a hluk a teprve potom narazí na to třetí sklo a začne zjišťovat, že má problém. To znamená, vždycky jde o čas, jde o hluk a hlavně je dobré chránit i toho uživatele zevnitř. Bezpečnost je velké téma samozřejmě pro celou stavbu, ale když se dostaneme do izolačního skladu oken, jaké je potřeba respektovat normy? Ty normy jsou zásadní. Můžeme se bavit de facto o dvou evropských harmonizovaných normách, které nám říkají a kategorizují bezpečnostní skla do jednotlivých tříd. Ta základní norma je ČSNN 12600, jedná se o tu evropskou harmonizovanou normu a de facto jedná se o kategorizaci bezpečnostních skel, které jsou odolné proti poranění a případnému propadnutí. Další evropská harmonizovaná norma je ČSNN 356, ta nám klasifikuje bezpečnostní skla proti násilnému vniknutí. Co se týče české legislativy, tak česká legislativa je v těchto bezpečnostních normách zastoupena normou ČSN 73.0045. Jedná se o poměrně novou normu, která byla aktualizována v roce 2017. Je to norma ochranná zábradlí a ta ochranná zábradlí, proč ji zmiňuji zde, de facto můžete vidět na modelovém domě, že velká skla de facto bez parapetů musí plnit funkci i zábradlí. Protože pokud tam není parapet, tak norma říká, jakým způsobem musím vybavit to izolační sklo bezpečnostním sklem, kolik folií v závislosti na formátu uchycení, tak aby uživatel nebo majitel objektu nepropadl skrz to izolační sklo a nezranil se.
Zde můžete ještě vidět na modelovém domě, že samozřejmě přízemí domu je nejlépe vybavit bezpečnostním sklem proti násilnému vniknutí, to znamená s minimálním počtem dvou fólií a více. Zde platí pravidlo, čím víc fólií, tím větší bezpečnost. Co se týče druhého nadzemního podlaží, tak druhém nadzemním podlaží je třeba dbát zejména na ochranu uživatele proti propadnutí. Martine, my jsme vystavovali na Forarchu letos právě izolační skla s důrazem na bezpečnost. Dokonce tam byl taková stage, kde si mohli účastníci vyzkoušet odolnost právě bezpečnostního skla. Můžeme se na to podívat? Určitě, to je velice zajímavé a velice atraktivní. Takže izolační bezpečnostní sklo, no pojďte změnit cíly. Ráno už udělal jako dost hluku. Martine, samozřejmě se bavíme o bezpečnosti proti vniknutí, vypadnutí a podobně, ale má izolační sklo Izos Pro taky další benefity? Určitě ano, samozřejmě tento benefit je prakticky zdarma a je třeba se o tom bavit, protože standardní izolační trojsklo propouští do interiéru škodlivé a nebezpečné UV záření zhruba v množství asi 30%. I to je poměrně závažné a je třeba to vědět a případně se proti tomu chránit. Pokud použijeme bezpečnostní lepené sklo nebo akustické bezpečnostní sklo s dvojitou fólií, tak de facto ta fólie nám tvoří 100% UV filtr, což je benefit zdarma. To je žádoucí. A je to žádoucí. Pokud se bavíme o těchto typech sklech, které jsou lepená, existuje nějaká kombinace třeba mezi akustickým sklem a bezpečnostním sklem? Určitě ano. V našem slangu se jedná o výrobek Izos Triple Protect Acoustic. V každém případě jde o to, že pokud použijeme jenom bezpečnostní fólii, tak ta má bezpečnostní funkci. Samozřejmě tato kombinace je v našem slangu pod výrobkem Izos Triple Acoustic Protect. Tato kombinace de facto je žádoucí, protože pokud použijeme standardní bezpečnostní sklo bez akustické fólie, tak jenom bezpečnostní Protect. Pokud k tomu přidáme ještě tu dražší fólii akustickou, tak nám ještě zvýší akustickou izolaci zhruba o 2 až 3 decibely, ale de facto má funkci Protect Acoustic. Martine, je vidět, že v portfoliu Izosu je skutečně velké množství výrobků na danou problematiku, kterou je potřeba řešit pro každou stavbu zvlášť. Je vidět, že opravdu Izos tímto patří ke špičce na českém trhu. Mohl bych je požádat ještě o krátké shrnutí našeho příspěvku? Určitě ano. Jak už jsme říkali, tak Helus Izos je největší českým výrobcem izolačních skel. V každém případě naše izolační skla ve výrobcích Triple Energy Plus a Shadow se vyznačují tím, že v principu a v počátku mají ty nejlepší možné izolační vlastnosti UG a to 0,5. Samozřejmě ostatní vlastnosti se trošku liší. Je třeba v dnešní době dbát právě na návrh těchto skel, zejména pro nízkoenergetické a pasivní budovy, a je třeba brát zřetel právě na úrovni solárního faktoru. To znamená, že čím vyšší solární faktor, tak tím více dostáváme tepelné zisky v průběhu topné sezóny do interiéru zdarma, a to je cíl dostat co nejvíc zisku do interiéru. Na druhou stranu, pokud tyto velké plochy skel nejdou nikterak zastínit, tak se můžeme dát jiným směrem a to použít protisluneční sklo ve výrobku Izos Shadow. Dále jsme hovořili o akustice, která je velice důležitá v dnešní době, a chtěl bych ještě podotknout, že je třeba o té akustice hovořit s klientem nebo s projektantem hned od počátku, protože, jak už jsem zmiňoval, akustická skla nejsou ve standardních tloušťkách, ale v daleko větších tloušťkách a vždycky máme ten limit toho zasklení do plastového, hliníkového nebo dřevěného rámu. To znamená, ta akustika je opravdu otázkou číslo jedna, jestli ji chceme řešit, anebo nechceme řešit.
doporučujeme opravdu ji řešit, protože v dnešní době ta přidaná hodnota v podobě akustických skel je významná, protože v akustických sklech máme i tu bezpečnostní funkci a i prakticky ten 100% UV filtr. Co se týče bezpečnostních skel, tak tam už jsme zmiňovali ten princip použití folií. Čím víc folií, tím vyšší bezpečnost. Předpokládám, že takto komplexní problematika určitě zaujme projektanty a architekty a že z ní IZOS umí pomoci jak těmto odborníkům, tak výrobcům oken. Určitě ano, samozřejmě naši zákazníci, výrobci oken se můžou na nás obrátit a obracejí se, jsme v úzkém kontaktu s našimi zákazníky. Samozřejmě na základě našich informací v médiích a tak dále nás kontaktuje mnoho koncových zákazníků, i těm jsme schopni pomoct. Máme projektanty, máme obchodníky, takže ti znají svoji práci a pomáhají i těmto koncovým zákazníkům. Bezvadný Martine, děkuji za vyčerpávající informace a díky za rozhovor. Také děkuji, mějte se. Pánové, já moc děkuji a doplním, že i na toto téma je nachystaný workshop, do kterého se můžete zapojit. My se teď ale podíváme na reportáž, jak s izolačním sklem IZOS dále pracuje výrobce oken. Nyní se nacházíme v našem showroomu v Dobřovicích. Jsme výrobce plastových oken s 25-letou tradicí a doporučujeme každému zákazníkovi, aby se určitě zastavil a prohlédl si naše výrobky, protože je to velká investice a je potřeba si ošahat ty výrobky a vyzkoušet si, jak všechno funguje. Úplně nejlepší je, pokud nám zákazník přinese projekt, který už řeší druhy skel, druhy profilu, barevnost, pokud to má všechno vyřešené od toho projektanta, protože výrobce oken by neměl suplovat projektanta. Každá světová strana žádá jiné zasklení. Můžete mít skla, který vám propustí hodně světla, můžete mít naopak skla, které vám pohltí a zastaví to světlo, stejně je to se teplem, s akustikou a tak dále. Takže úplně nejlepší je, pokud to řeší na začátku projektant. Pokud se tak nestane a zákazník přijde a má takzvaný jednoduchý projekt, tak my se dostáváme jako výrobci do pozice, že mu musíme pomoct. Samozřejmě s tím nemáme problém, máme na to připravené jasné nabídky a jednoduché poučky, takže je potřeba jenom opravdu přijít včas. Při výběru skla nejčastěji řešíme tepelně izolační vlastnosti, akustiku, a třetí je bezpečnost. Je to spousty a je potřeba opravdu se nad tou věcí pozastavit. My používáme výhradně skla od pro nás nejkvalitnějšího a řekl bych skoro největšího výrobce izolačních skel, firmu IZOS, která nám opravdu na jejich strojích umí dodat tu nejvyšší kvalitu. A vyzkoušel jsem spousty výrobců skel a musím říct, že jejich kvalita, přesnost a hlavně spolehlivost je opravdu na vysoké úrovni. Celá ta kvalita toho nejlepšího okna, který bude vyrobený od toho nejlepšího výrobce, tak stojí a padá na montáži. Pokud nebudeme mít správně připravený ten stavební otvor, nebude dodrženo správné napojení na tu stavbu nebo třeba napojení na sínící techniku. Existují samozřejmě speciální kaslíky pro sínící techniku, které už jsou zabudované ve stavbě. Takže to jsou věci, které je potřeba zvážit a používat, protože potom my už máme vyřešený všechny ty detaily a potom to funguje. Nyní se nacházíme v našem výrobním závodě ve Zvonicích u Slaného, kde všechny zakázky pro naše zákazníky připravujeme. Výroba probíhá pro každou zakázku individuálně. Proto musíme mít veškeré výrobky a veškeré komponenty připravené předem. Stejné je to i u skla. Izolační skla se objednávají už dopředu, právě po té specifikaci, která proběhne na začátku. My si objednáme skla, které nám přijdou, my se tady uskladníme a na konci je poslední proces, kde vlastně se to sklo vsadí do okenního rámu nebo okenního křídla. Přísavkou si náš pracovník přisaje sklo, který přivezla firma IZOS, namontuje ho do toho křídla, celé to sklo musí pečlivě vyšponovat, vypodložkovat a potom vlastně nainstaluje zaskrývací lišty, vyzkouší tady naší
zkušební stolici, jestli to okno funguje a může ho expedovat našim zákazníkům. Naše výrobní linka je z části automatizovaná, z části jsme nuceni detaily našich oken tvořit takzvaně ruční prací, protože si na tom potrpíme a chceme mít ty detaily opravdu pečlivě vybroušené. Takže se můžeme podívat na detail rohu sváru, například ta akrylátová strana vnější je takhle krásně slitá, máme na to speciální svářecí stroj, který nám to slije úplně do nuly, nebo tam je taková vlásečnice jenom. A neopracováváme to do hloubky, protože bychom ten akrylát nebo tu fólii úplně odřízli a potom bychom vlastně museli ten bílý materiál, ten nositel, bychom museli znova barvit, přebarvovat. Takže na to si potrpíme a chceme, aby zákazník dostával tu nejvyšší kvalitu a tohle to je pro nás priorita, aby ty detaily byly opravdu skvěle začištěné. A teď si ukážeme zcela nové možnosti v oblasti dekorativního zasklívání díky nejmodernější technologii v České republice. Metodou digitálního tisku je možné vyrobit designová skla s libovolnými motivy i barvami. Od jednoduchých vzorů až po celoplošný potisk dle oblíbené fotografie či grafiky. A to vše při zachování prostupu světla. Představit projekt digitálního tisku nám přišla šéf-designérka IZOS Studia a marketingová manažerka IZOSu paní Andrea Stejskalová. Dobrý den. Dobrý den. Když se podívám kolem sebe, zdá se mi, že je to jedno velké sklo s nadsázkou, hlavně ve velkých městech. Vnímáte to stejně, nebo jak to vnímáte, se spíš zeptám? Primárně Helus Izos je výrobce izolačních skel. Nicméně v letošním roce jsme se rozhodli posunout digitální tisk na vyšší úroveň a tím představit estetické a vůbec designové možnosti samotného skla. Co se týče stavebnictví, tak máte pravdu v tom, že velké množství skla se objevuje nejenom v exteriéru, ale i v interiéru. Architekti nám v dnešní době představují a vůbec navrhují stavby s velkým množstvím skel, ale byla by velká škoda, aby jsme skla představovali pouze skrze fyzikální vlastnosti a opomíjeli právě ty jejich estetické možnosti. Co všechno lze nějakým způsobem potisknout? V podstatě my jsme schopni v dnešní době potisknout skla o velikosti 2,40 m na 4,10 m v tloušťkách od 4 do 19 mm. Tiskneme keramickými barvami, které jsou organické. Máme na výběr buď interiérové nebo exteriérové barvy a ty se zapíkají vlastně do toho skla při teplotě 620 stupňů. Mm-hmm. Tím získají svoji trvanlivost a jsou v podstatě odolné proti povětrnostním podmínkám, jsou odolné proti poškrábání, proti UV záření a jsou tím využitelné právě jak v exteriéru, tak v interiéru. I když se barvy zakalí, tak jaké mají vlastnosti, popřípadě jak vydrží na skle? Právě díky tomu kalení mají potom dlouholetou trvanlivost. Mm-hmm. V jakém rozlišení se tisk provádí? Je to ve vysokém rozlišení a to je 4K až 1440 dpi. Jak se připravují dekory pro digitální tisk? Výsledná kvalita tisku je nejvíce ovlivněná kvalitou tiskových dat. Jejich přípravě proto musíme věnovat opravdu maximální pozornost. Čím větší má být potištěná plocha a čím dokonalejší je požadovaná ostrost dekoru, tím větší jsou nároky na datovou přípravu a rozlišení. Vy jste představili knihovnu dekorů. Jak s ní pracovat? A knihovnu najdete na našich webových stránkách přímo ve výrobcích a důležité je, že v ní najdete několik sérií. Ty zahrnují dekory kamenné, dekory grafické, dekory
v rámci fotografií nebo vlastně dětské motivy. Tyto dekory si můžete objednat na vámi požadovaný rozměr a obrovskou výhodou je, že tyto dekory už jsou přizpůsobeny právě na naši technologii. Kdybych si náhodou z vaší nabídky nevybrala? Poté nám zašlete váš požadovaný dekor nebo fotografii. Samozřejmě nejlépe, když nám to pošlete ve vektorech, případně pokud je to fotografie či nějaká další grafika, tak v bitmapových souborech a my to samozřejmě přizpůsobíme na daný tisk. Musí být nějaká příprava na samotný tisk? Příprava je velice důležitá. Už od našeho v podstatě ISOS studia, kde jsme schopni i architektům a designérům v podstatě předpřipravit požadované dekory, tak tahle samozřejmě služba potom následuje i při samotné realizaci daného tisku. Tady vidíme vlastně první část právě toho nátisku, kde si zkoušíme vlastně barvy a zkoušíme zároveň ostrost a nánosy té barvy, zároveň i přisušujeme danou barvu, tak aby jsme si skalibrovali stroj a byli si jistí, že ten následný efekt potom bude dokonalý. Pokud máme takhle hotový nátisk, následuje pečlivá kontrola a případné ještě další úpravy. Pokud je všechno v pořádku, tak už se přesouváme vlastně pro tu vlastní realizaci. To znamená, že po nastavení už tedy můžeme přejít k samotné výrobě. Přesně tak. Pokud se tedy budeme bavit o tisku, tak tisknete pouze na pravoúhlé tvary? Ne, dokážeme samozřejmě tisknout i na různé jiné tvary, na oblé, obdélníkové, ale vždy k tomu musí předcházet ta grafická příprava, o které jsme mluvili předtím. Tady už vidíme třeba nátisk konkrétního dekoru, který je určený pro zastávky tramvají a MHD, a tento dekor byl vybrán právě investorem, takže se dá mluvit, že ISOS Studio spolupracovala právě s architektem na daném dekoru. Dalším krokem po tisku samotném a vlastně infra sušení, které jsme viděli, když projížděl ten stroj, tak tam byla krásná infra zářič, který přisuší vlastně ten dekor, ale to není to vlastní sušení. Vlastně po nanesení toho dekoru přechází potom to vlastní sklo do sušárny, kde tady vidíme, jak nám vyjíždí do stroje. Je to automatické, to znamená bez zásahu člověka. Je to velice důležité, protože v tento okamžik, pokud by se to sklo přenášelo nebo kamkoliv převáželo, můžou se na ten zvlhčený dekor nanést nějaké nečistoty, což samozřejmě nechceme. Pokud už máme dekor vysušený, přechází vlastně do kalící pece, kde se vypálí samotný ten dekor. Tady se můžeme podívat na to, jak vlastně procházely ty stupně tisku a jednotlivého sušení. Ten první stupeň úplně vlevo, tam vidíme ještě zvlhčené části toho dekoru. Po sušení už je ten dekor krásně vybarvený, ale má takovou našedlou barvu, řekněme antracitovou. Až tím samotným pečením a vlastně vysušením kompletně se objeví ta požadovaná barva, v tomto případě černá. Takto potištěná skla můžeme instalovat i do izolačních, akustických nebo bezpečnostních skel. A v žádném případě nám to nezmění jejich fyzikální vlastnosti. Jediné, co se může stát, tak pokud je ten dekor hodně potištěný nebo je výrazný, může nám omezit prostupnost toho světla. A v letošním roce jsme na veletrhu 4Arch představili novinku a to je podsvětlený dekor. Na tomto obrázku je vidět dekor Onyxu, který jsme si vzali jako takový hlavní motiv našeho nového podsvětleného dekoru, kde je krásně vidět barevnost a
probarvenost celého dekoru. A výhodou takto potištěného dekoru je, že ho můžeme do nekonečna jak horizontálně, tak vertikálně napojovat. A konkrétně tento dekor byl ještě dogenerován pomocí umělé inteligence. Co se týče dekorů podsvětlených, tak jsme představili ještě další motiv a to byla fotografie, nejenom kámen, kde se krásně zvýraznila tečící láva. Takže to byl další takový krásný efekt v rámci toho digitálního potisku. Jde podsvítit jakýkoliv dekor? Dá se říct, že ano. Samozřejmě vždycky apelujeme na investory a na zákazníky, aby si brali dekor, který se k tomu opravdu hodí. Tady vidíte, že jsme se pokusili podsvítit fotografii a potom stěrku a kámen. A všechny tyto tři motivy se ukázaly jako velmi krásný a zvýrazněný právě motiv v rámci toho digitálního potisku a podsvětleného. Takže je možné využít digitální tisk jak v interiéru, tak v exteriéru. Ano, samozřejmě. Tady se můžeme podívat na nějaké realizace a návrhy, ať v rámci kanceláří, v rámci bytových prostor, koupelen, kuchyní, zde všude jde implementovat právě potisk. Co se týče exteriéru, tak tady vidíme krásnou realizaci například památníku Emila Kolbena nebo další realizace právě fasádních vlastností. Naší největší chloubou je oceněná stavba na Slovensku z roku 2022 a je to lanová dráha Jasná. Zde se architektům podařil krásný efekt, kdy jsme tiskli na tabule skla bílým potiskem, ale díky nasvícení barevnému krásně v noci tato stavba hraje různými barvami a dělá to krásné efekty. Když to tedy shrneme, padlo tady docela dost informací, tak jaké jsou tedy výhody digitálního tisku? A tady bych řekla, že těch výhod u digitálního tisku vůbec na sklo, hlavně když mluvíme, je velká spousta. Už jsme tady mluvili o dekorech, které jsou v podstatě neomezené a investor nebo zákazník nebo architekt si může právě zvolit jakýkoliv motiv, který jsme schopni navázat jak v horizontální, tak vertikální linii v podstatě do nekonečna. Dekorace mohou být v rámci přírodních motivů a hlavně si uvědomme, že sklo je přírodní materiál, takže je velice dobře recyklovatelný. Digitální potisk je možné instalovat i na izolační skla, na akustická, na bezpečnostní a přitom to nezmění jejich vlastnosti. Dekor, který je natištěný na skle, nemění své vlastnosti, to znamená, jeho barvy jsou stálobarevné. A ta, bych řekla, největší benefit pro potištěné sklo je, že ho dokáže kdykoliv reprodukovat. To znamená, když se i část jedna tabule z deseti rozbije, my jsme schopni ji znova natisknout v tom stejném odstínu. Andreo, děkuji moc za informace, za představení firmy IZOS z trošku jiné perspektivy a budu se těšit třeba někdy příště. Děkuji. Naše studio se teď zbarvilo do červené a to znamená jediné. Teď si budeme povídat o firmě Cyko komínové systémy. Proto už je s námi tady také pan inženýr Miroslav Drobník, jednatel a odborný garant Cyko. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já se ještě ale nejdříve obrátím na Pavla. Pavle, dnes máme k dispozici tepelná čerpadla. Je tedy vůbec ještě komín potřeba? Určitě ano, protože volba nízkoemisního zdroje tepla výrazně usnadňuje návrh budovy. A těmto zdrojům tepla patří určitě spotřebiče, které spalují například dřevo. Díky tomu potom dostáváme jakoby snadnější splnění požadavku na takzvanou primární neobnovitelnou energii budovy, což je ten nejtvrdší požadavek, který musíme
pro návrh nové budovy vždycky splnit. No a díky tomu, když si zvolíme energonositel, který má nízký faktor primární energie, dokonce má jednu z nejnižších cen a zároveň do budoucna se bude hodnotit i uhlíková stopa. A pokud si takovýto energonositel zvolíme pro náš dům, který navrhujeme, tak se můžeme dostat do větších možností, jak si třeba upravit celý dům, celou jeho dispozici nebo i jeho architektonickou tvář. A zároveň díky tomu, jak jsou dneska moderní spotřebiče už promyšlené do detailů, tak aby nedocházelo třeba k přetápění místností, tak si můžeme budově dobře navrhnout. Pokud se podíváme na příklad třeba tohoto bungalovu, ten už jsme řešili v našem webináři, tak díky peletkovému kotli, který v topné sezóně ohřívá teplou vodu, ho můžu bez problému navrhnout s různým typem obálky budovy. A pokud bychom chtěli najít ekvivalent ve zdroji přípravy tepla pro vytápění tak a přípravu teplé vody, tak bychom museli zvolit tepelné čerpadlo vzduch-voda s nuceným větráním a doplněné fotovoltaickými panely. Takže pokud se podíváme, toto už může být výraznější komplikace a už nám je naznačeno, že ten kotel má svůj význam. A pokud se podíváme na jiné typy domů, které už jsou vícepatrové nebo jsou řadové, tak vždycky volba nízkoemisního zdroje tepla usnadňuje návrh i z pohledu třeba obálky budovy, na který nemusíme klást takový důraz a velmi nízké součení teleprostupu tepla. Díky moc, pane inženýre, teď už k vám. Myslíte, že nám můžete v krátkosti představit firmu Cyko? Rád. Firma Cyko je firma na tom českém trhu etablovaná a to, co si myslím, že je naší asi hrdostí, je šíře sortimentu. Soustředíme se na zděné cihelné komíny a tam je náš největší fokus toho, co děláme, ale samozřejmě proto, abychom mohli uspokojit zákazníky ve všech projektech, tak máme sortimentu jak nerezové komíny, tak důležitou součástí, o které ještě dneska bude řeč, jsou parotěsné prostupy a jiné příslušenství v rámci toho sortimentu. To, co asi Cyko charakterizuje, je, že na trhu jsme 20 let a neděláme nic jiného než komíny. A myslím si, že jsme snad dokázali našim zákazníkům, že už to neděláme 20 let stejně. Tak to si myslím, že je to, co je dobře a to, co souvisí s tím vývojem staveb, který tady samozřejmě máme. No a další věc, o které byla řeč, je kompletní sortiment, kdy nemusíme zákazníkovi nabízet to, co zrovna máme v sortimentu, ale skutečně volíme optimální řešení pro daný projekt podle toho, co ten zákazník skutečně potřebuje. No a vlastně asi jediné soukromé testovací centrum založené nebo zaměřené na požární bezpečnost spalinových cest a vůbec vlastně ty spalinové cesty jako takové spotřebiče, tak to je něco, co dává nějaký komplexní vývoj a nějakou konkurenční výhodu, kterou snad máme. Jakým způsobem ve společnosti Cyko reagujete na zmenšující se energetickou náročnost budov? Tam asi je dobré si uvědomit, vlastně, proč bych vůbec ten komín v novostavbě měl mít. Uh-huh. Úplně prvním, podle mě, vlastně společenským tématem je, že pokud mám přístup ke dřevu, tak než abych ho nechal strouchnivět v lese, tak ho radši spálím, vlastně vygenerované CO2 je stejné, a vytvořím energii, kterou bych jinak do toho domu musel dodávat jinak. Uh-huh. To znamená, zjednodušeně řečeno, pokud to dřevo budeme spalovat, nebudeme muset stavět další elektrárny. To je za mě jako v pořádku, pokud to budeme dělat dobře. Druhým tématem je samozřejmě nějaká funkce nezávislého zdroje tepla. Nemusím mít elektriku, když nejde elektrika, můžu to mít nějaký nezávislý zdroj. To už je otázka toho právě, co budu volit jako ten spotřebič. Ale za mě, a já kladu důraz a vidím to upřímně řečeno doma, je nějaký komfort, pocit, ať už jakoby nezávislého zdroje, tak hlavně ty teplotní nálady, který člověk má. A pokud všichni v celé České republice na všechny roční období počítáme budovy na interiérovou teplotu 20 stupňů, tak si upřímně řečeno myslím, že doma máme občas i jiný teplotní nálady a tohle ten spotřebič mi umožňuje si zvyšovat komfort i teplotní komfort v tom objektu. No a nebudu zapomínat na jiné palivo, než je třeba dřevo, protože máme tady plyn, bez kterého asi úplně Českou republiku nevytopíme a to znamená, pořád tady jsou spotřebiče na plyn, které komíny potřebují. Jaké spotřebiče tedy můžeme použít pro nízkoenergetický dům?
Je jich celá řada a budeme se bavit o tom, jak vlastně chci, aby ten dům a případně ten spotřebič fungoval. Každopádně budeme hodně výrazně pracovat s tím výkonem, protože máme nízkoenergetický dům, budeme se zaměřovat na nižší výkony a tady na slajdu máme vlastně vidět nějaké 4 druhy, jakým způsobem s tím výkonem mohu pracovat. Buď to případ 1, třeba peletová kamna, kdy opravdu porovnávám tepelnou ztrátu místnosti s aktuálním a kontinuálním výkonem toho spotřebiče. Nebo třeba v případě obrázku 2 je to nějaký krb s teplovodním výměníkem a zkrátka část toho výkonu ukládám do jakési akumulační nádrže a rozkládám výkon v čase a v prostoru, anebo třeba příklad 3, to je akumulace do hmoty toho spotřebiče a já topím chvíli v rámci toho ohniště, ale ten spotřebič mi topí delší dobu, protože rozkládám ten výkon v čase. No a poslední, třeba větší stavba, může být nějaká kombinace těch principů. Já bych tady ukázal, řekněme, zjednodušený návrh, neberme nějaké desetinné odchylky, ale zkrátka pokud budu mít místnost s tepelnou ztrátou okolo 2 kW, tak můžu počítat tak, že budu mít zkrátka spotřebič s akumulací, kde jednorázová vsázka a dávka toho paliva třeba 8 kg dřeva a přikládací cyklus 12 hodin. No a pokud si řekneme, že v každém kilu dřeva je zhruba 3,7 kW výkonu, mám tam nějakou neúčinnost, tak mi z toho vyjde 24 kW celkový výkon, ale pokud to vidělím, že mi to topidlo s tímto výkonem topí 12 hodin, tak právě získám tu průměrnou žádoucí hodnotu, to znamená výkon zhruba 2 kW na hodinu. Mm-hmm. Takže já bych jako celý to téma vlastně uzavřel tím, že pro nízkoenergetické domy, novostavby, ať už v jakýmkoliv energetickém standardu, není problém navrhnout ten spotřebič, ale musím se tomu prostě věnovat. Nemůžu zajít do krámu a koupit si jakýkoliv, protože ne každý se vhodí do mého domu. Mm-hmm. Já bych tady jenom ještě ukázal, trošičku to téma posunul, protože třeba společně s cechem kamnářů se zabýváme vývojem a reakcí vlastně na ty snižující se energetické nároky domů. Tak třeba teď máme právě na tom testovacím centru takovýto spotřebič, kde je kombinace akumulace do hmoty a takzvaných teplovodních absorbérů, které jsou zabudované mimo topeniště a už jsme a poměrně s velmi dobrými výsledky měřili, jak emisní hodnoty, protože to nám pomáhá dělat velmi kvalitní spalování. A zároveň vlastně měříme s velkou přesností, kolik toho výkonu, jaký poměr jsme schopni odvést z té místnosti, z toho spotřebiče někam jinam. To znamená, nám to třeba vychází okolo 70% výkonu, že už umíme s ním pracovat v rámci té teplé vody. Takže to je nějaký moderní vývoj, kterým se zabýváme, ale s tím souvisí to, že je pro nás, jakožto komínové odborníky, čím dál těžší ten komín odhadnout. Protože když tady dám krátký příklad na té prezentaci, tak já mám spotřebič, který mi spaluje průměrně 1 kilo dřeva a má průměrně 3 kW výkon, a nebo mám spotřebič, který mi za hodinu spálí 8 kilo dřeva a přitom má průměrně nižší výkon. Takže, ale já ten komín vlastně navrhuju na ten hodinový, co spálím, kolik spalin vygeneruju, to znamená, buď to navrhuju komín na oheň, který hoří pro 1 kilo dřeva, anebo pro 8. Takže je to pro nás problém to nějakým způsobem odhadnout, potřebujeme o tom spotřebiči něco vědět. My jsme s vámi natočili reportáž přímo ve vašem sídle, kde na vlastní oči uvidíme vývoj a testování, takže se na to pojďme společně podívat. Vítám vás na testovacím centru firmy Cyko, kde se zaměřujeme především na měření reálného provozu jak spotřebičů, tak spalinových cest. Výsledkem celého vývoje by měl být bezpečný a funkční komín a my si ukážeme, že to třeba nemusí být samozřejmost. Zde máme akumulační kamna, která jsou vybavena teplovodními výměníky mimo topeniště, to znamená, že dochází k maximálně efektivnímu a ekologickému spalování. Výkon toho spotřebiče, protože to je individuálně stavěný spotřebič, tak je rozdělen jak do sálavé složky v hmotě toho spotřebiče, tak část toho výkonu odvádíme do teplovodního systému v domě. Ve spotřebiči aktuálně už dřevo nehoří, protože hořelo řádově před 2 hodinami, ale ukážeme si na termokameře, že spotřebič nám stále vytápí interiér.
krbová vložka a svislý kouřovod s funkcí komína. Toto uspořádání je pravděpodobně nejméně příznivé z pohledu požární bezpečnosti, kdy se nám vysoká teplota spalin dostává do vlastního komínu a díky vysokým teplotám v komínu se nám u nerezových komínů dostává vysoká teplota i na jeho plášť. Na datalogeru vidíme teploty spalin okolo 380 stupňů a přitom na ochlazované části toho komína máme na plášti komína okolo 100 stupňů, ale ta nejméně příznivá a nejnebezpečnější část je ve stropní konstrukci, tam, kde komín není ochlazovaný a tam můžeme mít povrchové teploty i přes 250 stupňů. Moderní peletová kamna jsou spotřebič s nastavitelným výkonem, to znamená, že topí tak, jak si je uživatel nastaví. Pro návrh spalinových cest a komínů je u těchto spotřebičů trochu problém nízká teplota spalin a jejich malé množství, protože při nevhodném návrhu komínu dochází k poměrně masivní kondenzaci ve spalinové cestě a k přerušení proudění spalin, to znamená nefunkčnímu komínu. Pouhých 15 stupňů. Zde je vidět těsná krbová vložka, do které je přívod vzduchu přiváděn komínovým systémem Cikotec. Měříme zde přívod vzduchu, kde je vidět, že pro hoření si aktuálně krbová vložka nasává řádově 28 kubíků vzduchu za hodinu. Na datalogeru měříme jednak teplotu spalin a jednak teplotu přiváděného vzduchu po výšce komínu. Důležité je těsné propojení mezi přívodem vzduchu a spotřebičem, protože pokud by bylo potrubí nějakým způsobem přerušené nebo dokonce rozpojené, dojde ke změně směru proudění. Spotřebič si bude brát pro hoření vzduch z místnosti a zároveň nám z místnosti bude odcházet vzduch pro přirozené provětrávání komínu a to je energeticky nepřijatelné. Toto bylo několik ukázek témat, kterým se na našem testovacím centru věnujeme. Pokud někoho zajímají spalinové cesty a spotřebiče podrobněji a chtěl by se to o tom dozvědět víc, přijďte k nám na školení, každý rok vypisujeme několik termínů a testovací centrum je součástí tohoto školení. Je to tedy tak, že pokud se ocitnu ve fázi před, řekněme, návrhem nebo přímo stavbou, tak je potřeba si zjistit pravidla pro ten daný komínový systém, protože to může být u každého jinak? Určitě to tak je. Komíny jsou různé, mají různé konstrukce a proto také mají různé vlastnosti. Já bych tady ještě jednou vlastně zopakoval to, o čem byla ta první část. To znamená to, že my všechny komíny, které dodáváme, to dodáváme zákazníkům, protože potřebují nebo chtějí spotřebič. A pokud nám stavební zákon vlastně nařizuje, abychom komíny a kouřovody navrhovali tak, aby za všech provozních stavů těch spotřebičů odváděli ty spaliny, tak o těch spotřebičích zkrátka potřebujeme něco vědět, potřebujeme znát jejich parametry, aby jsme to správně navrhli. A to, co se poslední dobou děje, je to poslední fáze, že revizní technik před kolaudací, když dělá revizi spalinové cesty, tak musí doložit výpočtem, tepelně technickým a hydraulickým výpočtem vlastně funkčnost té spalinové cesty a pokud někdo jen tak si odhadnul komín, pak si tam nějak odhadnul spotřebič a pak se najednou zjistí, že to není kompatibilní. Tak předtím bych chtěl varovat a ta posloupnost je asi zřejmá, že bych měl ten návrh a výpočet udělat předtím, než si jdu ten komín někam koupit, protože tím se teda vyhnu těm omylům a budu mít 100% jistotu, že to pak bude do budoucna funkční. Tady jenom krátce je vidět, co všechno se do toho výpočtu zahrnuje, ať už je to kouřovod, komín, ochlazování spalin a tak dále. Tak už jenom prvním, ale na co se mě ten výpočtový program zeptá, je přívod vzduchu. A u toho bych se zastavil, protože to je taky téma, kde se nám objevují i v praxi a bohužel i třeba v návrzích a v projektech chyby, kdy je potřeba počítat s tím, že pokud chci spálit kilo dřeva, tak potřebuji přivést 10 kubíků vzduchu. A teď je otázka, jakým způsobem to zajistím. Určitě se bavíme o nízkoenergetických domech a tam ten první obrázek, že by si ten spotřebič bral vzduch z místnosti, je prostě nereálný schéma, které už není funkční. Takže musíme ten přívod vzduchu řešit ať už samostatným kanálem, anebo se ukazují být vhodnou variantou komíny s přívodem vzduchu a tomu to jsme třeba viděli i v reportáži z toho našeho testovacího centra. Takže to je výpočet.
Ale v tom výpočtu není zařazeno spousta parametrů, které vlastně a nároků, který na ten komín má třeba ten projekt, ta stavba jako taková. Takže jedním tady mám vypsané tři, které si myslím, že jsou poměrně charakteristické, a to je vlastně těsnost komínového tělesa vzhledem k požadavkům na těsnost domu. Nebo třeba požární bezpečnost toho komínového tělesa, ta se posuzuje podle toho, jaký to bude projekt. Jo? A samozřejmě může být i nějaký nároky, mohou mít nároky z pohledu statiky, a ne všechny komíny třeba takové nároky budou splňovat. Takže to, co je pro nás téma, je, že pokud chci dělat těsný dům, tak prostě komín, který vede z interiéru do exteriéru, to je jeho základní vlastnost a charakteristika, protože odvádí ty spaliny, no tak prostě na ten komín musí mít obdobné nároky jako na obálku budovy, co se týče těsnosti. No a zkrátka bych se o takový parametr měl zajímat, a ne všechny systémy to zkrátka na tom trhu třeba splňují. No a to, co do toho vlastně jako mimo výpočet poměrně taky zasahuje, je ta požární bezpečnost. Prostě vlastně komíníci byli nějakými předchůdci hasičů. Prostě komíny jsou něco, co musí být bezpečné v těch domech. A na tu požární bezpečnost se díváme z dvou pohledů. Jednak, a ono to zní učeně, zvnějšku ven a jednak zvnitřku ven. Ale je to velmi jednoduché pochopit, zvlášť na obrázcích. Zvnějšku ven znamená, jestli mi ten komín prochází více požárními úseky. Vlastně mě nezajímá, že to je komín, ale je to stavební konstrukce, která prochází více požárními úseky, a v rámci požárně bezpečnostního řešení stavby na to mám nějaký požadavek. A já u toho systému, který se chystám použít, budu hledat ten parametr, jestli vlastně ta konstrukce ty požadavky splňuje. Pokud by to nesplňovala, musím dělat nějaké dodatečné řešení, které dost často je několikanásobná cena, než je ten komín. Takže tomu výběru bych věnoval nějakou pozornost. No a ten druhý pohled je vlastně, jestli ten komín a jeho konstrukce dobře brání šíření tepla těch spalin, a jestli mi zkrátka od toho nechytne ten dům. Jak daleko můžu mít ten dřevěný trám nebo fólii od komínového tělesa. Tak tomu se věnuje požární bezpečnost zvnitřku ven, a co je poměrně dobré, ať už pro projektanta nebo kohokoliv jiného, že vlastně každý výrobce v rámci toho certifikačního označení komínu, tak tam já vidím, jakým způsobem to bylo certifikované a jak ten komín je nebo není bezpečný. Přestože to jako tam je vidět, tak to je taková charakteristika, která není čitelná pro každého laika, a proto vlastně výrobci ty prohlášení o vlastnostech a tyhle ty oficiální dokumenty převádějí na, řekněme, čitelnější podobu i pro laika té průvodní dokumentace, to znamená třeba nějaké montážní návody na zabudování do stavby, kde vidím ten obrázek a mám napsáno jasné číslo, jak daleko mohou být hořlavé materiály od pláště komínu. Ve vašem sortimentu najdeme jak zděné, tak nerezové komíny. Jaké jsou vlastnosti každého z nich? Když to pak shrneme na závěr, tak jsou to vlastnosti jak použitelnosti, tak právě to, jak s tím mohu pracovat třeba v té stavbě. Tady si jenom ukážeme zase to, co jsme si ukazovali maličko při té reportáži z našeho testovacího centra, kdy je potřeba si uvědomit, že zděný cihelný komín je v té stavbě větší, ale přináší mi to nějaké výhody. Tady mám třeba vidět, že při stejné teplotě spalin se mi na plášť komína v nějakým tom zaizolovaném stropě, kde jsou ta kritická místa, dostane u zděného komínu třeba maximálně 100 stupňů Celzia, kdežto u nerezového komínu mi mohou ty teploty překročit až někde 250-300 stupňů. A to už je teplota, kterou skutečně jako v konstrukci mít nechci. Takže z toho asi vyplývá, že pokud nám zase požární bezpečnost říká, že musíme hořlavé materiály chránit před teplotou vyšší než 85 stupňů, tak z tohohle toho vyplývá, že 100 stupňů na 85 řekněme, uchladím snadněji a ty opatření budou mnohem snazší, ale 300 stupňů už odizolovat na 85, to už je větší problém a musíme se tomu detailu výrazně víc věnovat. Takže tady pak se vlastně dostáváme do toho, že požární bezpečnost říká, musím mít hořlavé materiály nějakou vzdálenost od komína, ale když se podíváme, čím nám ten komín musí procházet, tak v těch skladbách střešních konstrukcí dost často vidíme spoustu hořlavých materiálů. A teď některé
potřebuju napojit na komín a některé třeba ne a musím nějakým způsobem z toho hlediska stavební fyziky ten detail posoudit, aby nám zkrátka nedocházelo k nějaké kondenzaci vzdušné vlhkosti a těm detailům, které všichni dozoři na stavbách hlídají, tak je potřeba to hlídat i okolo komínu. Mm-hmm. Takže když to budeme konkretizovat, vlastně to zabudování jednotlivých systémů do stavby, tak tady na výtažku z našich montážních návodů vidím, že u zděného komínu, u cihelného komínu to může být 3 až 5 cm, ta bezpečná vzdálenost od hořlavých materiálů, kdežto u nerezových komínů to bude 15 až 20 cm. A to je samozřejmě něco úplně jiného pro ty pravidla zabudování do stavby. Naštěstí k tomu vlastně distribuujeme a nabízíme sortiment parotěsných prostupů, které tyto detaily řeší, ale vždycky je to otázka už v té přípravě projektu, v té projekci, aby na to tam bylo dostatečné místo, aby se tam ty prvky nějakým způsobem vešly. Takže když pak vlastně na začátku zazněla otázka, jestli se dají ty systémy vůbec porovnat, tak tady je v krátkosti vyjmenované nějaké výhody, nevýhody. Určitě tam nejsou všechny, ale je potřeba si říct, že zděný komín zkrátka má nějakou vyšší hmotnost, musím to postavit na nějaký nosný základ a určitě bude potřebovat nějakou povrchovou úpravu. To je jakási větší pracnost. Ale za to dostávám systémy, které umí řešit přívod vzduchu, dostávám systémy, které mají nižší povrchové teploty, ať už dotykové v interiéru, nebo právě díky tomu i s naší zabudování do stavby. To jsou všechno výhody, které jsou pro toho zákazníka a pro tu stavbu velmi přínosné a důležité. Naopak nerezové systémy mi umožňují, mohu to stavět klidně v minus 10, protože tam nemám, řekněme, ten cementový proces toho tvrdnutí a ta rychlost výstavby, žádná povrchová úprava, to znamená jakousi jednoduchost, ale je to za mě, co se týče vlastností, trošičku ošizené řešení, protože zkrátka neumím řešit přívod vzduchu a ten komín je nějakým způsobem nebo může být nějakým způsobem v té stavbě nebezpečný a musím se tomu opravdu po této stránce věnovat. Pokud tedy budeme řešit komín, tak se určitě tedy vyplatí spolupracovat, řekněme, s odborníky. Vy jako firma nabízíte něco jako podporu pro projektanty, architekty nebo přímo pro realizační firmy? Myslím si, že na tom technickém servisu je naše firma založená a vidíme to ve dvou fázích. Mm-hmm. Jednak je to projekce a příprava té stavby, kde nabízíme výpočty spalinových cest zdarma a vůbec ty návrhy, jak ten komín anebo tu spalinovou cestu řešit. Máme k dispozici CAD detaily ke stažení, takže tam je spousta těch detailů už připravená. Nehledě na to, že jsme připraveni, pokud je tam nějaké atypické řešení, tak dělat ty návrhy detailů na míru, takže rádi spolupracujeme s projektanty a architekty. A myslím si, že v neposlední řadě, protože hold často nebo někdy se ten projekt v průběhu realizace mění, tak jsme schopni garantovat tu technickou pomoc i přímo na té stavbě, pokud v rámci realizace té stavby ten projekt se ještě dodělává nebo upřesňuje, tak tam dokážeme také pomoct. No a co se týče realizace těch staveb, tak je to jednak pomoc s technickou specifikací, protože sice projekt něco říká, ale je potřeba to specifikovat pro tu danou stavbu a pro ty dané systémy. Rychlost dodání je asi klíčem k tomu, aby jsme byli vůbec na tom trhu úspěšní. A to, co si myslím, že pro ty realizační firmy může být poměrně dobrá pomoc, je zajištění jakýchsi vlastně asistovaných montáží nebo kompletních montáží podle toho, co ta realizační firma potřebuje, ale zkrátka ta pomoc, že vznikne něco kvalitního, co bude v pořádku a co bude dlouhodobě funkční. Pane inženýre, já vám moc děkuji za rozhovor a také za pohled do kvalitních a bezpečných komínových systémů. Já ještě jednou děkuju za pozvání a věřím, že jsme snad ukázali, že kvalitním technickým servisem od výrobce dokážeme tu trošičku složitější technickou problematiku dostatečně zjednodušit. A pokud byste k tomuto tématu chtěli vědět ještě více, tak určitě neváhejte a zapojte se do workshopu, který jsme pro vás připravili. Pavle, my jsme dopluli doslova do úplného závěru přednáškové části konference Helus Group od A do Z. Za chvíli budou následovat workshopy s odborníky, ale ještě předtím bych vás poprosila o slovo závěrem. Já bych podotknul, sledujte naše weby, komunikujte s námi, používejte naše podklady, využívejte služeb našich
techniků. V dnešní konferenci jsme si ukázali, že díky výrobkům jednotlivých společností lze navrhovat a zejména realizovat kvalitní stavby. Ještě jednou moc děkuji a budu se těšit opět někdy příště. Rádo se stalo. Vám samozřejmě děkujeme za pozornost také. Jsme moc rádi, že jste nahlédli s námi do světa Helus, Izos a Ciko. Mějte se krásně, užijte si workshopy a příště opět na viděnou. Na shledanou.